Ladies and gentlemen, hello. You'll see some fantastic faces popping up on the screen. And that's because we're very, very lucky that we've got an amazing panel joining us today for our AI and space event. My name is Sarah. I will be leading you through today for roughly the next 2 hours. But I will honestly try to do as little as speaking as possible, which is difficult for me, but I'll try because the people here are infinitely more interesting. We're hugely, hugely honored that we've got a collection of people who both work in the space industry, who work in AI and basically everything in between, and from popularization of science to actually hardcore science research that they do every day. So I will not beat about the bush any longer, and I will introduce them to you. Before I do that, however, just a really quick recap on how the event will go today, because we have a lot to get through and we've got a lot of cool guests to interview and interrogate about their knowledge. So first of all, I'll do just a very quick intro. Then Ignacio, who's hailing us all the way from Chile and the ALMA Observatory, will do a presentation on his findings on the future of the use of artificial intelligence in space exploration, and also basically telling us what he's been up to. And we'll do that in English, and then we'll switch seamlessly into a panel discussion, which will be held in Czech. And the people as a part of that panel discussion will be, and I read them in the order in which you might have seen them in the event, our very own Tomáš Mikolov, who's a senior AI researcher at CIIRC. He is, I think, one of the most cited AI scientists in the world, with something humble like 80,000 citations. He's smiling, but it's true. He was abroad for almost 10 years, and he's now come back home to share his wisdom with us and all his amazing research. He's the author of Word to Vec, amongst other things, as well as Fast Text at Facebook. He's been at Google as well, at Microsoft. So we're really honored to have him here today. The second person who is not equally as impressive is Jan Lukáčević, who has actually got a really interesting piece of news this week, where he's become a NATO young leader. He's one of the 14 people selected as a NATO young leader. He'll basically be advising NATO on their future doings and undoings in various capacities. So we're very proud of you, Jan, for that. He's also a friend from the Aspen Institute, where we're part of the same community. And he's also and correct me if I'm wrong, because I always get this wrong, but young cosmic engineer working at the Czech Academy of Sciences. Space engineer, fair enough. Thank you very much. He's also a great philanthropic entity, basically raising millions of Czech crowns to help the local network of hospitals and carers during COVID with basically packets of various foods to keep their energies up during the difficult and daunting tasks that they have in front of them. We then also have Miki Škoda, who he did the entire Czech Space Week as a moderator last week, which was a huge success. It's a festival kind of series of events that happens every year, and it brings together the best and brightest of the Czech space industry, both from the commercial and the academic sector. So Miki was basically taking us through this entire event. And it's also a very special event for him today, because he'll be launching and hopefully telling us a little bit more about a Czech Space Education, which is a new program that he's putting together, and he's co-founded with Jan Spratek, who's another great entity in Czech space. So thank you very much for being here with us today. We then also have Jakub Broš, who's from the Czech startup SpaceNo. They have a kind of dual entity in the US as well. They're an absolutely fantastic startup, and I have this like deep desire that one day they will use their technology to find archaeological sites, because they essentially use
and Jakub will tell you much more than I will be able to, but they use computer vision algorithms and satellite imagery to be able to basically detect various things that happen on Earth and do that for a variety of verticals, from trading to the movement of herds in sub-Saharan Africa to the spread of epidemics. So we're really looking forward to really have you bridge that gap between space and AI in the context of a startup. Then we also have Petr Boháček, who is in a wonderful chalet surrounded by wood and a very almost Bond-esque setting. Petr is a great guy to start off with, but he's also a researcher in something that I find very interesting philosophically, which is space governance and defense, and the more like philosophical aspect of who actually owns space. And how do we even behave in space? It's a new frontier, it's a new horizon to be colonized. And Petr is basically researching as a part of Charles University all the various ways that we can do that within all the constraints and possibilities. And then last but not least, we have Josef Forman, who's the program director and an educator and a popularizer and a big fan of multidisciplinarity. So someone very close to my heart from the Brno Planetarium and Observatory. And we're actually cooking up some cool programs for next year as well. So definitely stay tuned on that. And Josef is very keen to bridge that gap again between various subjects and space and kind of bring that to the general public. But without further ado, we have Ignacio from the ALMA Observatory. We're really happy to have you here with us. I will shut up now and I will leave the floor to you to share your screen and tell us a little bit about what you do all those thousands of miles away from us. Well, thank you very much, Sarah, for the introduction, for this invitation. Let me share my screen. Okay, let's wait, there it is. Okay, so first, again, welcome to everybody, and thank you very much for this invitation to talk about a perspective that comes from one of the multiple astronomical observatories that are ground-based, that are observing space at all times, whenever the pandemic is not affecting us too. I just want to tell you a little bit about what we do down here at Chile, in this observatory in particular, and one use case in terms of science, and then I hope to present some ideas or topics where data science and artificial intelligence are starting to affect or will become important for the studies in astronomy and the use of data from the observatories. So the first thing is, what is actually ALMA, for those of you that have never heard about it? Well, ALMA in Spanish, by the way, it means soul. Was part of the idea to call it that way, according to the guy who invented the name. But in English, it comes from the name, which is at the Atacama Large Millimeter and Submillimeter Array, which is a state-of-the-art telescope where we studied light, but it's a light different than the one that we observe with our own eyes. And we study a part of the universe that is different than the part that we see usually with our own eyes, which are really well adapted to see visible light of the stars. It's a global collaboration, and it's currently the largest ground-based astronomical project in existence. There is two or three planet observatories that will take that title in a few years, but right now we're still the biggest observatory in the world. And it's a partnership between three different partners that in the past maybe they were competing about doing the best science, but in order to achieve the goals that ALMA have, they have to come together. And this is Europe through the European Southern Observatory, from where your country is also one of the partners, the National Science Foundation in North America, and the National Institutes of Natural Science in Japan, with the collaboration of my home country, the Republic of Chile.
Okay, but that's a kind of boring definition if you want. It's an introduction, just like saying your own name, but what is actually ALMA? It does, and this is our model. Our model is in the search of the cosmic origins, and I will tell you, hopefully, in not such a long time, why is that we talk about the search of our cosmic origins. So a quick introduction first for not everybody knows all of the areas that are, or all of the things that we observe in astronomy. Most of the people is aware of this telescope with lenses or mirrors and where you can look at planets or the stars. But actually the information that is coming from the space and from the different sources or objects, or it's coming in different colors. Okay, so our eyes are well adapted to see the visible light. Okay, and if we start to we see the blue, for example, in one side, and you can go a little bit into the ultraviolet, but then your eye doesn't see anymore when you start going to the X-rays and gamma rays. It's also light, but our eyes don't get it. They don't detect it. But there is information coming from here, and this is information coming from the most energetic and cataclysmic event in the universe. Okay, whatever is having huge temperatures, whatever has to do with explosions or other kind of interactions where a lot of energy is involved, most usually you will be looking for information in this area, okay? But for the other side, for the red, if you look to the red, then you can go into the infrared, and then you go into a different kind of light where you, again, our eye doesn't detect anything. And in this case, you're going to processes or objects that are less energetic and most probably less, they are much more colder than the other objects that we see around here. Okay. What ALMA is observing is in this last picture down here, we are in the radio regime, or waves that are related to very cold stuff in the universe or very distant things in the universe. Okay. So what it makes ALMA special, why we have to build something that is so big? So quickly, the thing is that you have mainly two things affecting the detail that you get with a telescope, okay? Whenever you have seen the telescope, if you have heard that the telescope have been getting bigger and bigger, I mean, the first telescope that Newton used or Galileo used, it was around 8 centimeters in diameter. It was nothing big. Now the biggest telescope are around 8 meters in diameter. And in the next 5 years, we're going to get to the next generation of telescopes in the optical light that are going to be 42 meters in diameter. So it's going to be a huge thing. And the thing is that because the bigger that is your telescope, not only you get more signal that is more dim or less, or where you have more collecting area, so you can get more information from the sky in less time, but also you get better details, okay? If you're observing the same color, but you increase the telescope or the diameter or the size of your telescope, you go from not seeing too many details to seeing much more details. But there's a second factor that affects the level of detail, and it has to do with this thing that we're showing you in the previous slide, that we are getting energy or light in different colors and in colors that we don't even detect with our eyes, from a certain wavelength, if you want to use a scientific term. So the thing is that, yes, as the size matter, depending on what color you're observing, you get these different details. So if you're going up from the ultraviolet to the gamma ray burst and the X-rays, with the same size of the telescope, if you fix the size of the telescope, you're going to get much more details that you get at the visible light, okay? So with the same telescope, you observe things that are more energetic, that are going into the wavelength that are shorter wavelength, more energetic wavelength. You get much better resolution with the same size. But if you go to the other side, you get the opposite effect. So you start to observe the cold universe, your wavelengths are larger, your colors are larger if you want. And now with the same 8 meter telescope, you start to, your resolution, your capacity to see details start to go down really quickly,
Okay. So what do we have to do? Okay. Before going into what do we have to do and why do we need to do it? It's the thing that why this is important, because if we're observing one thing with our own eyes and with our one telescope, and we're seeing some kind of phenomena, and you're using this A-meter telescope, you would like to observe the same things that are happening in the same place at the millimeter wavelengths or radio wavelength, so you can compare the information that is coming from these two different colors, if you want. They are both providing information, but if you want to do comparisons between what you see on the visible light with what you see in the radio light, you have to have the same level of detail. So with a telescope like this one is also in Chile and it's also part of the European Southern Observatory, the VLT, or the Very Large Telescope. These are four telescopes of 8 meters on diameter. If you observe in this color that is infrared, or the last part of the red that you can see with your eyes, you can then get images like this with an 8-meter telescope. And later I'm going to tell you what is this. But with 8-meter telescope, you get this image with a particular kind of detail. This telescope, if you see it from above, okay, this is in the middle of the desert of Chile, looks like this from 34 kilometers in altitude, okay? So if you want to observe with the same level of detail at the radio wavelength, you need a telescope that is going to be 16 kilometers in diameter in order to get the same resolution. That's the only way that I can observe the same object that was being observed before with the same level of detail, so I can actually join the information, the data that is coming from these two different regimes, and we can make studies. So this is the problem that we have, and this is where the challenge comes, and this is why ALMA is so huge. Because you need to have a system that should be in the most, if we have all the money, all the resources, and all the technology, you will be building a 16 kilometers in diameter or 10 miles in diameter telescope. In order to do, let me see if this video will show up. So in this case, what I was showing you is a planet. I don't know if you can hear, but oops. I cannot put this sound. So what we were observing is a particular solar system, a particular planetary system, another a disk of gas and a disk of gas and dust that is around another star and is forming planets. But in this case, you have three stars in the middle. So like in the Star Wars, if you are a fan of the Star Wars, this is like Tatooine, where you have two or three suns in the middle. This is three suns in the middle, and around this star, there's a disk of material that is forming new planets. And the ability that we have to match the observations that come from the visible light with the information that's come from the radio allow us to get a model of how this is happening in this particular planetary system, which is something really difficult to do That's something that you wouldn't be able to do with the previous technology that was able in radio astronomy. Okay, so this is why we need to build the 16 kilometers telescope. Just quickly, previously, were you hearing the audio that was coming out of the presentation? No? Okay. So this is just me. Let me see if I can mute this because I hear it really strong. Okay, so I'm going to show you a quick video that it will show you what is ALMA right now. So how do we solve this problem of the 16 kilometer telescope? So the thing that you have to do is that you have to go to a place where you have this space and plain space. So we have to go to this place in the desert of Chile where you are working at 5,000 meters. But it's the best place to work because there is not much atmosphere about it. The weather doesn't affect it as much. And also, you have enough space to build a virtual telescope of 16 kilometers. So this is a very extreme place. It's 5,000 meters. People cannot live there by more than 8 or 9 hours. And in here, they started to build 66 antennas
that have diameters or sizes between 7 meter and 12 meter, and that they can move around in this area, in this plain, at the Chilean desert and at the Chilean altiplanic, where you can move it in distances between 150 meters and 60 kilometers. So you can start to cover these areas of 16 kilometers, but with smaller telescopes. So you're getting a virtual telescope here. And this is the challenge, and this is why we need so many antennas and to have so many people involved, because the technique to make this to work needs to join the data that is coming from the 6 antennas into one single computer that is going to be shown here later. But here is telling you what are the other kind of questions that we are answering about the cosmic origins. Okay, so by looking to the cold universe, we can understand how the new stars are formed, how they begin their lives. We can also study how new planetary systems are being created, how galaxies also are creating. We can look at the beginning of the times with this telescope, and also the origins of the life itself, because with this telescope, we can observe the components of the clouds that are forming the planets, and we can track the building blocks of life in that clouds. So to do this, we have a lot of technology. It's not only the challenge of building 66 antennas in the sky side, but also a special purpose computer has to be built to take the information from all the telescopes and being able to combine it with a really high precision. And also you need some kind of support for a lot of people, and this transported to move the antennas around during the year. And so I guess to show you how are we solving this problem of having a 16 kilometer telescope, and why this is such a huge project and such an ambitious project, if you want. And this is thanks to the collaboration of 22 countries in the world. Okay, so let me see if I can go to the next. Okay, so what things we have been doing, for example, with a 16 kilometer telescope and even a bigger telescope actually, is, I don't know if everybody is aware about the last year image of the black hole in a different galaxy. So ALMA was really important in the creation of this image, where we went one step ahead. Okay, a 16 kilometer telescope was no longer big enough to get the level of detail that we wanted. So we needed to go into a telescope the size of the Earth to get to see this image with this detail that doesn't seem like too much detail, but it's actually awesome, because we created a virtual observatory that has the size of the Earth. And this is the kind of things that we have been doing. And ALMA has been really important because it's the most sensitive of all the telescopes that were around the world. Just like I was showing you before, that we make this virtual telescope using several small antennas or small telescopes. The same thing was done, but with telescope in very different places in the world. So you cover the whole size of the planet. But ALMA was the one that has the highest sensitivity. It was the biggest of all of them. So it was the telescope that it was getting the most signal. And this is what you get if you don't use the information that is coming from Chile. If you don't have ALMA, then the image is really not that you couldn't have get this email. This image with that levels of detail. And also this is the second telescope more sensitive. And if you take that one out, you could still see a little bit of information. So this is just to tell you of the importance of ALMA in this discovery. So I make here, let me check, I have here something that went out. So yes, sorry, I have a slide that came, this slide should have been before. So I want to talk to you a little bit now about, okay, how is data science and artificial intelligence then starting to become important
in the observatories, okay? And after showing you what we are doing down here at Chile, I want to show you three different topics where data science and artificial intelligence are becoming important for us. So one side is the operational side. It's maybe the most boring, if you want, related to what people cares about, but you have to think that in astronomy, only 15 years ago, this was the first time that I went to a telescope, 15 years ago, and I was up there for 15 nights, okay? And for 15 nights, I had to do everything. No, I had to bring my own computer, my USB flash memory, I think, that I had also, if you can see here, I think those were one of the first flat monitor screens that were available at that time. And the only other person that I worked with from time to time was Eduardo here, who was an engineer, who came once a day to check that the level of the nitrogen, the liquid nitrogen that you have here, was right, because you have to keep these cameras cold. But this was everything. This was a telescope of 1 meter, and you can have a one single astronomer with one technical or technician or one engineer, and you can operate the whole thing. But suddenly, we end up with something like I was showing you in the previous slides. This was when I was doing that, ALMA was already being built, and there was another telescope, the VLT from ESO, that also was starting to operate. But still, we were just coming out of these single man operations, single person operations, into these other things where we are getting a lot of countries participating with huge budgets, and at least in terms of what is a budget for astronomy, where the place where we are operating is a whole new level of challenge, 5,000 meter, where you have to have 200 people living at 3,000 meter, around 20 kilometers away from this place. And you have to keep 60 telescope working, all each of them with really complex receivers, working at really low temperatures. You have this special computer to correlate of the data that is coming. You are producing 1 terabyte of scientific data every day. Today doesn't look that much, but it's still a lot of data. There is a fixed budget for operations. We are a non-profit organization in that area. The astronomers don't pay to use the observatories. They do proposals and they get the data for free because this is paid by the different organizations. And you see here 250 staff members, how many hours of observations we have to have, 4,300 hours versus a pressure of 19,000 hours every day, every year. So every year we get projects that are requesting up to, if you sum up all of them, they are requesting 19,000 hours of observation, but we can only offer 4,300 hours of observation. So there is a lot of projects. And also today, the astronomers that are requesting the observations don't go to the site anymore. Everything is done by a particular team that is in charge of the operations. So we have a lot of things to do in operations. So this is the third topic where data science is becoming important for us, okay? It's not only about the scientific data, but we need to start to take care of how we track information, the monitoring information that is coming from all these receivers, all these antennas, the how much time is the people spending actually doing the maintenance of the different components of the observatory that are so complex. So what we're doing now in ALMA, and this is our first step into the data science realm, is to start to work with the operational data to try to improve our operations. Okay, so that one is one thing. The next thing where data science is becoming important is the data processing and the classification of information in real time. So in here, I'm going to get out of ALMA and I'm going to talk quickly about a different project, which is the Robin Observatory, which is going to do this survey of the space. This is going to be one telescope of 8 meter. It will be observing the light that we have in the visual. So it's going to have a really good detail, even if it's not a 16 kilometer telescope. But it's going to survey the sky for 10 years. It's going to produce around 200 petabytes of images.
on those 10 years. And it's going to map the entire sky every 3 days. So every 3 days, you're going to get a picture of the full sky and the events that are happening in that area of the sky. Okay, so every 3 days, you're going to get a new picture. And what's the idea? The idea is that you are not going to be able to detect new stuff, but you're going to be able to see how the things are changing in space. There's a lot of things that have variable brightness, for example. So the brightness is varying because there are some physical processes that are happening, and you need to track them along the time to understand what is going on. You also have the supernovas, for example. That's another case where suddenly you see a new star appearing on the star, and this has to do with the explosion of one star. So this is why this is going to become a huge project in terms of not only the data processing, but starting to classify somehow automatically all the information that is going to be coming here every day. So the idea is that you will have to classify the billions of objects every day, and you have to do it quickly. Because, for example, if you see a supernova, you want to trigger observations in many other observatories at the same time to gather the higher amount of information that you can from that event. So you cannot wait 2 weeks or 3 weeks until somebody do the data processing and do comparisons between one old picture and a new picture, and suddenly, by luck, you find that there is this supernova here. No, you're going to need to do this almost in real time to be able to react fast. Otherwise, if we wait 3 or 4 days after the supernova happened, we lost a lot of relevant information that will help us to understand even more what is happening in those high energies events. So that's one particular area where data science is becoming really important, the classification of objects and using images to do these tasks. And finally, the other area where people is starting to think about using artificial intelligence, but I'm not sure that we are yet there yet. It has to do with getting new knowledge, and in this case, we're talking about getting new science from the data. And this is a really interesting topic, I think. I have my own opinion regarding this, but the problem is, what are the limitations here on artificial intelligence? There are some people in the astronomy field where they say, okay, we have all this information coming from the stars, and we are building these huge archives where we have all of this information. If we connect this to a deep learning network or some kind of new artificial intelligence technology, and we connect all this data and we let this data pass through it, are we going to learn something new? Are we going to find new laws of physics? Are we going to find new relations that we were not able to see before? And in that way, learn new stuff. But at the same time, we don't know if that's going to happen. If you think about it and how the humans have learned before, what is amazing of science is the capacity of us to do these models, to generalize the knowledge that we have and create a model that represents the reality. And it has been a job that I think that requires not only being able to correlate data, but also to think in new ways. And if you think about it, for example, the gravitational laws, and what do they have of intuitive, how intuitive they are? I mean, when Galileo was starting to make these experiments to prove that the objects of different weight fall at the same speed. I mean, right now, everybody thinks that that's like obvious, but imagine that at that point. I mean, why would you think that a feather and a big bowling ball actually are going to fall at the same speed, and that the gravitational force is equal for both of them? I mean, there's a level of abstraction to create a model to understand the reality that not everyone is sure that you're going to be able to get just for looking the data or doing correlations in that way. I think this is one of the most
interesting areas where data science will become important for astronomy, because there's a lot of people that think it is going to be happening. Others don't think that it's going to happen. Another example that I have here is the first law of physics, of Newton physics, is the inertia, that for an object to keep, if an object, for an object to remain in the same place or change velocity, you need to apply some kind of force. Okay, but that's not intuitive for everybody. Okay, it's not something, I mean, what is said here, even today, people that believe that for an object to keep moving, you have to apply force. And this is because there is another force that we don't actually measure, which is the friction. No, that is actually stopping this thing. So there is a force stopping things moving. But actually, if you don't have any force applied to them, things keep moving forever. They will never going to stop. And that's not intuitive. So again, this is the another area where a lot might happen with the artificial intelligence. And finally, just some trying to go back again to Earth. Are we there yet? There is still some challenge, in my personal opinion, in the terms of the how data science is starting to affect astronomy. One thing is first understanding, this might seem pretty obvious to some of the most people that with more expertise, but there are people that believe that data science is exactly the same as software engineering or coding, which in my opinion is like kind of a losing a bit of respect about the data itself. You cannot solve everything just with algorithms, but that's an opinion, okay? Observatories are really good in data processing and using some pipelines of technologies to process the information that we're gathering from instruments and create an image. But we are not so sure that we are that good prepared to do data analysis with these new technologies. Okay, there are some efforts going on, but it's still something that is not happening in an everyday basis. We need to work much more in the collaboration and reproducibility. That's a topic that is becoming really important too. We need to collaborate in order to make better data science and make use of the artificial intelligence. And this has to be also related to the data access and data discovery. We have to have usable data. And sometimes today, we still have every observatory caring about their own data sets, but it's not clear that they find value in mixing all the sources together of data to find a common project at the end, or use all this data to do science. And I think that's it from my side. This is the last slide. Acknowledge in. See. Yeah. See. Sorry about that. She wants to play with the neighbor. So, well, now this is the acknowledgement of Alma, everybody that is participating. And thank you for your time. I hope that you find the presentation insightful. Thank you so much. And you had your own, that chap in the BBC who was giving his journalistic response to a situation in Korea, and those two children ran in. Yeah. You just had your very own moment there, and it was beautiful. Yes. and definitely your children have a much better way of relaxing and spending their evenings than we do chatting here about AI in space. I'm joking, of course. That was hugely interesting, and actually, not only to see it from the physical aspect, but how you actually physically move those satellites about in such a hostile environment, but also that span of what it used to be, you just and some other dude filling in and taking nitrogen, and suddenly it's this huge international project. It shows the importance of collaboration in science, not protecting your own ego, whether that's national ego or whether that's an ego of a particular corporation. Sharing data,
but also how the very nature of data and the very like epistemology and understanding the world around you, how it can shape and reshape the way that we understand the world. Because fundamentally, all of us here are trying to understand the world around us, get to the fundamental truth of why the world functions in the way that it does. And we need data and objective analysis for that. So thank you so much. Please do hang around. Don't worry. I will be here just in case you have any questions. And thank you very much for the time. I hope that it helps to ignite more conversation now. Oh, you have no idea. Oh, it's about to get highly ignited. thank you so much. If any questions pop up on Slido, I'll let you know and we'll switch back into English again. Thank you. Tak, dámy a pánové, teďka se přeřadíme do naší krásné cermanovské češtiny. Prezentace od Ignáce byla velmi zajímavá už jenom v tom, že vlastně ukazuje tu nádhernou multioborovost dat. Že vlastně samozřejmě teďka se tady bavíme o vesmíru, bavíme se tady o překonávání té nové hranice tím, že jako najednou lidi kolonizovali světadíl, kolonizovali Ameriku, teďka kolonizují vesmír, takže je to zase pro lidstvo jako nová meta. Ale právě v ní může umělá inteligence pomoct a vice versa, že umělá inteligence není nějaký PR, RUR záležitost, která by byla omniscientní a i když se to jako hezky prodává, je to velmi sexy, tak AI je vlastně něco jako je parní stroj nebo něco jako je písmo, je to vlastně takový univerzální pazourek, pardon, tu metaforu si jako archeolog nemůžu odpustit, kterým vlastně můžeme chápat a zprocesovat ten svět kolem nás. No a vesmír toho není výjimkou a tady ty dva obory jsou jako velmi úzce spojené. Já bych možná vykopla, Ignáce tam měl na závěr vlastně tu ideu o tom, že umělá inteligence vůbec může jako posunout naše vědecké vědění, může překopat, jak chápeme vlastně základy fyziky. A já si pamatuju, Tomáš, teďka za cílem na tebe, protože my jsme se v jednom podcastu nedávno teďka bavili, když se právě využívalo strojové učení na pochopení chování subatomárních částic třeba v CERNu a vlastně jako chápání vůbec toho, jak funguje třeba kvantová fyzika. A my jsme se vlastně bavili o tom, že ty pracuješ na obecné umělé inteligence nebo na vývoji obecné umělé inteligence na tom základním výzkumu a že vlastně ty taky do určité míry hledáš takovou tu podstatu nebo tu objektivní pravdu v tom světě, která se potom dá nějakým způsobem třeba replikovat v té umělé inteligenci. Jaký na to máš názor? Na to se říkal Ignáci. Jasně, to je strašně široká otázka, že? Tak během těch dvou minut nedokážu vysvětlit všechno, ale jako z těch jako prvních otázek, které se položila, tak mi napadá, že určitě umělá inteligence, to strojové učení, které dneska jako funguje dobře, tak se používá právě třeba tady v tom CERNu a spol a ve stylu jako klasifikátory, že pomocí právě od nějakých anotovaných dat, tak můžeme třeba určovat, jestli nějaká částice je nějakého typu na základě toho, že něco naměříme. Tak to je taková ta podle mě jako klasika, k tomu se tady asi vyjádří ještě další lidi na panelu, jak teda se používá strojové učení a tady v této oblasti. A jinak, jak ses ptala potom dál, jak vidím právě třeba to pochopení toho vesmíru a spol, tak z mýho hlediska to je takový jako mnohem víc matematický, že a je to otázka, když chceme pochopit vlastně všechno, co se kolem nás děje, jestli musíme studovat vesmír, nebo jestli můžeme třeba začít s nějakými jednoduchými matematickými modely, které se budeme snažit vytvořit způsobem, aby replikovali nebo aby se v nich děli podobné jevy, jako vlastně pak pozorujeme ve vesmíru. Takže je to otázka, ze které strany se na to vrhneme. Můžeme prostě zkusit naměřit všechno, přesně změřit ve vesmíru, jak vznikají sluneční soustavy, ze kterých látek vzniká organický život a měřit pak tady ty koncentrace někde prostě ve vzdálených solárních systémech a z toho se nějakým způsobem snažit zrekonstruovat, jak třeba vznikl život na Zemi nebo v naší sluneční soustavě před miliardami let. A nebo na to může jít prostě z úplně opačné strany, že začneme s nějakými matematickými modely a tam se budeme snažit najít vlastně podobné struktury, jaké odpovídají právě tomu životu. Takže tam pak zase naopak nepotřebujeme žádné pozorování a spíš očekáváme, že bychom mohli jako si odsimulovat jako kdyby náš vlastní virtuální vesmír na počítači. Já myslím, že jsi to se sumarizoval v těch dvou minutách úplně nádherně. Já se možná ještě doptám na tvůj výzkum. Já chápu, že třeba do toho nechceš zacházet úplně do detailu, ale vlastně ta replikace té evoluce kolem nás, ať už organické nebo neorganické, pokud tam jsou nějaká univerze na bázi, kterých vesmír funguje,
vlastně jak k tomu přistupuješ, jak by si se sumarizoval tam, kam se jako kognitivně ubíráš teďka se svým výzkumem? Jasně. No, já se právě nesnažím kopírovat třeba jako přímo tu biologickou inteligenci nebo biologický život do detailu v tom, že když se zamyslíme nad tím, co je to vlastně podstata života, tak můžeme si představit třeba i život, který by byl jako založený na nějaké jiné jako chemické formě, a nemusí být prostě založený na uhlíku, respektive můžou být prostě v jiných solárních systémech, v jiné formy života, jiné typy života. Stejně tak je to s tou inteligencí, takže já se tady nesnažím přímo jako kopírovat to, co už vidíme kolem sebe, ale spíš bych raději vytvořil právě kdyby základní matematické modely, ve kterých dojde ke vzniku inteligence nějakým evolučním způsobem, kde tedy evoluci vidím úplně jako v tom nejzákladnějším slova smyslu, takže zase nechci kopírovat tu evoluci, kterou vidíme kolem nás, ale chci kopírovat ty základní principy, které pozorujeme. To znamená, že pro mě základním třeba principem evoluce je jakýsi nárůst komplexity, to, že nám vznikají struktury, které v čase prostě jsou složitější, protože když se podívám na ten život, jaký je na planetě dnes a jaký byl třeba, já nevím, před nějakými 3-4 miliardami let, tak já prostě intuitivně vnímáme, že nám tady jako kdyby narůstá komplexita života. A podobný nárůst komplexity právě můžeme sledovat v některých matematických modelech, a to je zase oblast komplexních systémů, kde můžeme prostě vidět, že když simulujeme určité jako velmi jednoduché modely a dlouho v čase, tak nám to zase narůstá jako kdyby složitost různých struktur a pak můžeme jako velmi nevneseně tyto a umělé struktury, které se jako kdyby můžou kopírovat, rozšiřovat, měnit, zesložitovat, tak můžeme vidět jako kdyby nějaké umělé formy života, kde tedy pak ta umělá inteligence by byla jako kdyby jejich emergentní vlastnost, to znamená ne něco, co budeme muset definovat explicitně, ne něco, kde bychom popisovali, že součástí inteligence je krátkodobá paměť a dlouhodobá paměť a hypokampus a neokortex a všechny tady ty detaily, ale naopak by se mělo jednat o něco, co vznikne jako kdyby implicitně v tom systému právě tím evolučním způsobem. Super. A ono je to jako vtipný, i když se podíváme na vývoj vlastně lidského mozku, tak ono spoustu těch věcí, co my považujeme za podstatu lidskosti, tak se staly víceméně omylem, nebo aspoň se to tak tvrdí, ať už je to třeba smysl pro humor nebo vnímání hudby, takže ono kolikrát tady ty emergentní komplexní systémy se mohou stát naprostou náhodou a potom už jde jako až vlastně o to vygenerovat ten chaos, ze kterého může vzniknout jako nějaká nová struktura. Tak to je strašně zajímavé, díky, že se s náma o to podělil. Já možná bych teďka vlastně přehodila ten narrativ v tom, že teďka jsme se bavili o tom, jak vlastně vesmír může inspirovat vývoj úplně nového levelu umělé inteligence a tak abych se chtěla vlastně podívat jako tím druhým směrem. Jane Lukačevičem, my jsme taky spolu jednou jsme řešili třeba analýzu spektrogramů a vlastně anomálí ve spektrogramech, které jsou třeba těžko viditelné lidským okem a jak se k tomu vlastně dá využít třeba nějaká forma strojového učení. Ty jsi říkal, že něco takového možná ve svém výzkumu začneš používat nebo že minimálně o tom uvažuješ. Jak se tady ta situace má nebo využíváš umělou inteligenci nějak? Tak já nejsem žádný datový vědec, to tady se v mediálním diskurzu objevují jiní lidé, ale s daty pravidelně pracuji a ty se ptáš na to, jestli s tím pracuji a je to teďka momentálně v plánu, já mám tuhle tu vizi pořád, je to dáno hodně tím a Ignáci o tom mluvil, že se produkují ohromné objemy dat a i pokud nemáme nějakou ambici vyvíjet něco jako úplně jiného, úplně odlišného, tak pořád můžeme používat, řekněme, pokud teda budeme používat termín AI, jako mocný nástroj pro třídění těch dat, aby nám z nich, řekněme, lezly atraktivnější výsledky, protože specificky v té kosmické fyzice je ohromný objem dat vlastně úplně hluchý. Zdaleka ne všechny jevy se dějí pořád, a pokud chceme šetřit čas, případně věnovat ten čas těch jednotlivých výzkumníků opravdu zkoumání těch fyzikálních jevů, tak je dobré netrávit do tím, že oni budou ta data probírat ručně, jak se děje ve většině případů. Ten trend, že by se tohle mohlo změnit, se pomalu o listě objevuje a já doufám, že bych k němu mohl přispět. Během tohle podzimu se právě začínám věnovat vývoji první fázi nejdřív takového, řekněme, poloautomatického algoritmu
A pokud budu mít ověřeno, že ten poloautomatický bez jakékoliv AI bude fungovat jako jakýsi benchmark, tak se třeba ve spolupráci s Tomášem nebo s někým z Prague AI nebo z CIIRC rád pobavím o tom, jestli by nám pomohli vyvinout nějaký funkční nástroj, který ta data na bázi nějakého image recognition nebo nějakých parametrů protřídí a bude nám tu práci zjednodušovat a budeme k tomu pak moc přistupovat efektivně. Super, tyjo, tak to se těším a tady to budu bedlivě sledovat a hned uděláme event AI a Space 2.0 a zase si o tom všem popovídáme. Já mám možná ještě jednu otázku, jak ty se teďka, super zpráva, že jsi se stal na to young leaderem a moc ti k tomu gratuluju. Přemýšlíš, jakože právě i to tvoje, teďka nechci říct poradenství, ale vlastně jakože ten zásah do té na to struktury nebo vůbec jako radění jim, jako co a dál, že bude nějak osilovat kolem toho, jak třeba pracují s daty, nebo jak je analyzují, nebo vůbec jak jako optimalizují tu práci s nimi, protože přesně jak říkáš, ono to stojí strašný prachy a kolikrát se to dá udělat velmi jako jednoduše, tak jestli tady kolem toho máš nějakou strategii. Já pozoruju, že to je určitý trend, snažit se tuhle technologii pochopit minimálně v tom směru, že se snaží na to leadership prozkoumat, jaké jsou její možnosti a dovednosti, do jaké míry se dá digitalizovat celkově ta práce a do jaké míry se dají různé řekněme, chytré nástroje využít třeba pro zpracování informací a o tom, jak třeba zpracovat satelitní snímky, může povědět Kuba Broš, to je úplně jeden z konkrétních příkladů, s kterým se na to pracuje. Ale jde i o objemy dat, které třeba máme pozbírané z toho stále se vyvíjejícího světa, ať už jde o pohyby lidí, různé finanční transakce a podobně, které nám můžou pomoct vysledovat určité trendy a můžou pak třeba sloužit k tomu, že budeme mít systém nějakých včasných varování, třeba před kyberútoky nebo systém včasných varování před nějakými dalšími hrozbami, protože se čistě a jednoduše v tom ohromném objemu dat podaří pomocí těch nástrojů odhalovat určité vzorce, což se třeba člověku nebo nějaké malé skupině lidí nemusí dařit, protože je zkrátka tak daleko nedohlednou nebo to neobsáhnou jako skupina. Pochopitelně těch způsobů, jak k téhle technologii přistupuje velké množství a bude záležet na tom, co se nám jako poradcům podaří navrhnout a samozřejmě i na tom, co pak jednotlivé členské země budou chtít sami implementovat, protože samo o sobě na to v řadě ohledu nemá vlastní řekněme, funkční kapacity, ale nechává to v gesci těch členských států. Mm-hmm. No tak to jo, tak budu ti moc držet palce, až se to všechno globálně vyřeší, tak budeme vědět, komu máme jít pogratulovat. já jenom teďka, abych publiku, protože vím, že tady je hodně informací a je to hodně drsná věda, tak jenom bych vám chtěla říct, kam teďka uvažujeme směřování, jak ten panel co nejefektivněji využít a nějak poskládat dohromady. Teďka právě přesně, jak se říkal Jane, tak příští otázka míří za Jakubem Brožem, trošku pochopení vlastně té optimalizace i v té komerční sféře a to, když jako samozřejmě startup pracuje s touto vědou a pracuje s těmito daty a tak to vlastně staví ten most mezi vesmírem a umělou inteligencí, ale samozřejmě zároveň musí být finančně rentabilní, tak tady to je něco, co mě zajímá. A potom se velmi plynule přesuneme přes Petra Boháčka, data governance, vlastnictví vesmíru a také ty filozofičtější otázky, na které se moc těším. No a last but not least bych to chtěla zakončit vlastně tím, že super, my si to tady takhle v kroužku řekneme, paráda, poplácáme se po zádech, ale pokud to, já jsem aspoň minimálně takového názoru, že pokud to nepochopí moje babička, tak je nám to všem úplně k čemu, protože to lidstvo se potřebuje někam posunout a potřebují se posunout nejenom vědci a vlastníci vlastně firem, ale i ta široká veřejnost a hlavně děti a budoucí generace, aby jsme jako změnili ten vzdělávací systém od podlahy, takže potom Josefe, Miky, tady to bude vaše parketa. Takže se máte určitě na co těšit. A teďka už bych ráda předala slovo Jakubu Brožovi. Řekni, co přesně děláš ve Space Now. Vy právě, jak říkal Jan, tak využíváte hodně ty satelitní snímky vlastně k různým jako vertikálám a k různým use caseům. Tak co je třeba něco, na čem teď pracuješ, co je pro tebe jako velmi zajímavé a co tě baví?
Super, díky moc a děkuju předřečníkům tedy, protože budu určitě navazovat v rychlosti na to, co říkal Tomáš a Honza. Jinak SpaceNow je firma, která je na trhu už více jak 6 let. Zaměřujeme se na zpracování satelitních dat, pozorování Země a jejich analýzu a dodávání koncových produktů širokému spektru zákazníků, ať už mluvíme o ekonomických indexech přes oblast životního prostředí až po energetiku. Takže ten náš záběr je opravdu hodně široký. Stavíme právě na té víceleté zkušenosti, na tom, že tady máme opravdu robustní zkušený tým, který získává zkušenosti z velkého množství vertikál. V tom myslím, že je taky tahle práce zajímavá, protože nejde jenom o to rozumět ať už tomu vývoji těch algoritmů, když jste ten data scientist, nebo práci s těmi daty, nebo tomu samotnému softwarovému vývoji, ale i pochopit jednotlivé vertikály a oblasti, kterým se věnujete, protože ten váš koncový zákazník potřebuje, abyste chápali tu oblast, na kterou se on zaměřuje. Honza tady zmiňoval tu problematiku toho množství dat a to jako místo, kde může právě machine learning v případě ta umělá inteligence hodně pomoci. Je to pravda. V jednom z veřejných rozhovorů bývalý ředitel americké NGA, což je národní agentura, která pracuje s geospatial data, tak řekl, že kdyby vlastně měli manuálně zpracovat všechna data, co dostanou v příštích 20 letech, tak budou muset najmout 8 milionů analytiků lidských. Prostě fungovali v režimu, který tady byl před 30-40 lety, když první satelity pro dálkový průzkum Země fotily na filmové pásky, které potom střílely zpátky dolů v pouzdrech, kde se museli sebrat speciálníma týmama, dopravit do laboratoří, vyvolat a tam teprve se na ně kouknul ten analytik, kdež to dneska je to všechno ovlivněno jenom tím, aby satelit byl v dosahu pozemní stanice, byl tam dobrý downlink a ty data jdou dolů tahat velice rychle. Takže to je jedno z těch věcí, kde je ta velká přidaná hodnota, schopnost opravdu zprocesovat a analyzovat obrovské množství dat, obrovského množství lokací takřka instantně. A když navážu jenom na Tomáše, mě a všem tady ve SpaceNow se hrozně líbilo, když Tomáš mluvil u Dana Stacha v Hyde Parku civilizace, kde si myslím, že velice dobře pro veřejnost vysvětlil a rozdělil tu problematiku toho, co je AI, co je umělá inteligence, co je ten základní výzkum toho dobrat se nějaký general AI a co je ten zbytek, kde ale většina prostě lidí, kteří se kolem toho motají, používají termín AI. Ono to ve skutečnosti je prostě strojový učení. Jsou to velice úzce zaměřené algoritmy, vytrénované na jeden konkrétní druh úkolu a opravdu taková ta představa, že nás ta AI tady ovládne ještě hodně naměle vzdálená. Takže to se mi líbí, protože opravdu drtivě většině případů to, co dneska jakákoliv firma, včetně té naší, dělá, tak jsou prostě velice robustně naučené algoritmy strojového učení, neuronové sítě, které jsou vytrénovány na konkrétní úkol, třeba spočítat letadla na satelitním snímku, nebo poznat, k jakým změnám na těch snímcích došlo, jestli tam třeba přibyla vodní plocha nebo ubyla, záleží hodně na tom, jestli používáte výstupy z optických satelitů nebo z radarových, jde to kombinovat, těch možností je tam strašná spousta, těch use caseů, business use caseů a ta rentabilita nebo ta možnost opravdu dělat business tam určitě je, jsme toho si myslím důkazem, na tom trhu už jsem, jak jsem říkal, více než 6 let a ten zájem tam je rozhodně jako rostoucí, jo. Nejde říct, že by to se nějak utlumovalo, naopak. To je spíš důležité a za to jsem vděčný, že to dělá právě i Tomáš, ale i kluci, kteří potom dělají tu science communication, nebo lidi, kteří dělají science communication, opravdu se věnovat tomu expectations managementu, aby ty zákazníci, kteří mají zájem o to využívat nějakým způsobem analytiku satelitních dat, věděli, co od toho čekat a co je reálné dostat. Jo? Ono je snadné v tom dnešním mediálním prostoru všech těch různých marketingových a PR akcí se ztratit a nabít dojmu, že ty schopnosti jsou dneska kapku někde jinde, než ve skutečnosti jsou. Takže opravdu dokázat komunikovat tohleto tak, aby ten end user věděl, co dostane, co je v těch silách, v dnešních silách udělat, jak je to limitovaný
prostou fyzikou a fyzikálními zákony, je hodně, hodně důležitý. A to potom, když se povede nastavit na začátku, tak ten business case jde takřka vždycky dotáhnout do úspěšného konce. Jo? Ale určitě, určitě je třeba si to na začátku vždycky vyjasnit. A hodně často se nás lidi ptají na etiku toho všeho, na to, jakože satelitní snímky prostě jestli to teda není jako narušování soukromí osobního prostoru. My vždycky říkáme, že ta krabička, kterou drtivá většina lidí nosí v kapse, na ně práská výrazně větší množství věcí než satelitní snímky a já jim většinou i rád ukážu příklad nějakého satelitního snímku i s rozlišením od 1 metr, prostě ten určitě to není tak, že by se vás někdo prohlížel na zahradě u bazénu nebo zjišťoval ještě větší podrobnosti. Takže to je taky takový důležitý bod, který považuji za nutný říct. Jakube, díky moc, jsi vlastně narazil na obrovsky důležitou věc vůbec jakoby v komunikaci výzkumu a vědy, což je ta demystifikace, protože samozřejmě, že se dá jako hrozně vydělat na tom, když to je bombastický a AI nás všechny zavraždí a kolonizovat Mars budeme prostě do roku a půl a všechno to bude super, ale potom ta realita toho a právě jako i pro, jak pro tu veřejnost, tak potom pro ty koncové zákazníky, tak kolikrát jako může být jako velmi rozčarující. Mě by zajímalo, jaké ty jsi třeba zmínil jakoby ty etické obavy, které mají jako ty koncoví zákazníci. Jsou tam nějaké bariéry třeba technologické, jako na které nejvíc narážíte? Určitě, určitě. Tak prostě obecně ty satelity, drtivá většina satelitů, který dělají dálkový průzkum Země, lítá ve výšce plus minus 500 kilometrů. Záleží na konkrétní konstelaci, na tom, jestli ten daný provozovatel je ochoten je pustit níž a tím pádem ale zase snížit jejich životnost. Jsou taky ale případy speciálních satelitů na remote sensing, které lítají na geostationary orbit, teda v mnohem větší výšce přes 30 000 km a ty slouží ke specifickým vědeckým účelům. Každopádně pak záleží samozřejmě na velikosti toho zrcadla, toho rozlišení těch snímků, který ty satelity pořizují a vlastně toho, co ještě navíc je schopný potom člověk nebo ten stroj na tom snímku vidět. Takže určitě to je v zásadě ty nejklasičtější věci, jsou to rozlišení, taky ale frekvence toho, jak často daný satelit může přelítnout nad nějakou oblastí, protože je hezké mít třeba snímek o velmi vysokém rozlišení, mluvím třeba o 30 cm na pixel, což pro představu je opravdu, že už jsme schopni si prohlížet osobní automobily a další detaily a za nějakých hodně dobrých podmínek, kde záleží hodně na úhlu snímání a dalších faktorech, třeba i větší skupinky lidí. Tak a ten snímek budu mít jednou za 14 dní, anebo jestli mi stačí, že to rozlišení bude o trošku horší, ale ten snímek budu mít třeba každý den. Takže tam vždycky jde o to si opravdu vykomunikovat, co přesně ten člověk potřebuje měřit a jaký ten konkrétní senzor pro ty jeho potřeby je nejlepší. A to je vlastně asi taková výhoda nás. Nás se hodně často lidi ptají, no a vy nemáte žádný satelit svůj přece, ale ne. Tak jako jak, proč ty firmy, které naopak ty satelity mají, vás v tomto směru jako nepřeválcují nebo tak. A ono ta odpověď je poměrně jednoduchá. Jednak nikdy nejde dělat víc věcí stejně kvalitně a dohloubky. Buď prostě umíte stavět fakt skvělé satelity, dostávat je na orbitu, tam se o ně starat a pořizovat ty snímky. A nebo naopak jste schopni, a což je ta naše výhoda, dělat doopravdy tu data fusion, fuzovat dohromady data od velobrovského množství, ať už komerčních, nebo z Kopernikus, jako veřejně dostupný zdroj satelitních snímků dohromady a využívat je a mít vytrénované algoritmy na všechny tyhle druhy senzorů a poskytovat tu analýzu na takovým širokým spektru dat, což je taky hodně zásadní. Někdy se ukáže, že to pro ten konkrétní use case stačí opravdu Sentinel, a někdy se ukáže, že je potřeba jít prostě do té komerční sféry a samozřejmě adekvátně zaplatit za snímky s vysokým rozlišením. Díky moc, děkuju. A já bych teďka ráda přišla k Peťovi Boháčkovi. Já bych hrozně chtěla, abys vůbec řekl tady publiku a i svým kolegům, co děláš, protože my dnes, když jsme se bavili předtím, tak jsme se bavili o data governance a politice a laserech a kdo má nárok na co ve vesmíru a myslím, že ty jsi jako takový krásný pojící prvek tady v tom panelu, že to dokážeš vzít jak do takové té možná jako filozofičtější úrovně a že vůbec se tady jako v rámci toho, co ty děláš, toho tvého výzkumu a i zájmu, tak vlastně řeší taková ta
věc, která má možná jako nějaké historické paralely, jak když jsme objevili Ameriku a nejdřív to bylo v pohodě a bylo tam pár pionýrů, kteří tam buď pochcípali, protože to nemohli, na to neměli různé jako prostředky, aby tam přežili nějak dlouho a udělali tam nějakou významnou populaci, ale jak se to postupně začalo osídlovat, tak se tam postupně začaly nacházet různé nerosty a různé materiály, které mohly obohatit, ať už to byla Anglie, Francie nebo Španělsko nebo Portugalsko, tak se o to začaly tahat státy a najednou se to začalo obrovsky politizovat. A já samozřejmě jako historik, archeolog mám tendenci tady ty paralely vytřískat naprosto ve všem, ale myslím si, že nás to minimálně čeká jednou ve vesmíru, že se bude řešit legislativa, bude se řešit idea toho, co to vůbec znamená národní stát, co to znamená mít politiku ve vesmíru, když je vás tam pár na ISS a musíte nějak přežít, tak jako je to jedno, jestli jste Francouz nebo Španěl nebo Američan, musíte tam táhnout za jeden pro vás. A vůbec tady ta jako filozofičtější problematika osídlování vesmíru mě aspoň osobně jako hrozně zajímá. A tak jestli bys nám o tom mohl něco říct a vůbec jako osvětlit trošku víc, co děláš. Tak děkuji za skvělý úvod, děkuji všem předřečníkům, že se tady zúčastnili panelu a za všechny ty zajímavé vstupy. Já se teďka nejvíc asi věnuju právě té otázce global jako space governance, nějakého systému vládnutí ve vesmíru, ale taky propojení s existujícím technologickým stavem poznání v těch konkrétních oblastech, jako je právě osidlování a spíš ta konkrétně těžba ve vesmíru s něčím, co by se dalo nazvat prostě mnohem víc jako evidence-based global governance, která bude vycházet z nějakého prostě současného stavu poznání. Těch paralel a analogií prostě s osidlováním Ameriky a bůh ví čeho dalšího je prostě spousta. Já mám pocit, že vlastně každá prezentace o kolonizaci vesmíru začíná prostě s tím, že jsme nejdřív nakoukli z jeskyně ven, pak jsme se podívali za kopec, pak jsme se podívali za řeku a že teď se prostě jenom koukáme dál do vesmíru. A je to samozřejmě hrozně super, protože lidi fungují na základě příběhů, že jo, prostě vysvětlit nějakou věc na základě příběhu je mnohem prostě přirozenější pro člověka to pochopit, je to příjemnější, je to ličtější, ale samozřejmě to takhle jako jednoduchý nikdy není. A samozřejmě, když se bavíme o kolonizaci, tak člověk taky musí si uvědomit, že kolonizace byla možná výborná věc a zkušenost pro evropskou civilizaci, ale pro zbytek světa je to spíš symbol otroctví a vykořisťování a 500 let trvajícího ničení jiných kultur a jiných civilizací. Takže bych určitě byl s tím trošičku termínem opatrný. Je docela velká debata o tom, jestli se vůbec má používat slovo kolonizace, když se bavíme o vesmíru, protože právě spousta lidí by řekla, že musíme to dělat úplně přesně jinak, než tak, jak jsme to dělali na Zemi. A samozřejmě je to téma, který se dotýká všech těch současných problémů na jako naší planetě v tom smyslu, že teďka to úplně nevypadá, že bychom byli schopni starat se o tu planetu, ať už je to z hlediska klimatu, pandemie nebo dalších věcí, na základě toho současného systému, tedy na základě systému národních států a vestfálského systému. A já se taky pohybuju hodně v komunitě planetární obrany, protože jsem jeden ze zástupců České republiky v tom mezinárodním orgánu. V komunitě planetární obrany se často používá termín. Tu máme kosmický program, takže se nemusíme ničeho bát, protože bychom se když tak ubránili, což sice je pravda, kosmické programy máme, ale máme několik kosmických programů, které mezi sebou soutěží a spíš soupeří než soutěží. A ten problém by nebyl to, že nemáme kosmický program, ale že stejně jako dinosauři používáme takové dinosauří způsoby vládnutí a organizace té lidské činnosti na té planetě, což by byl ten problém. Že v situaci, kdyby na nás letěl opravdu asteroid, tak mnohem pravděpodobnější než to, že by nás tady všechny vymítil, tak je, že bychom se poprali o to, jakým způsobem bychom se ho snažili odklonit a zachránit lidstvo. A to je asi jedna z těch problematických věcí, že bychom tady ty naše zkušenosti ze země, které jsou spíš založeny teda na tom odkazu kolonizace jako ve smyslu vykořisťování a soupeření, přesunuli do vesmíru. A výborným příkladem je zaprvé celá oblast těžby ve vesmíru, protože tam se vedou velké vlastně právní debaty o tom, komu patří vesmír,
podle mezinárodního práva patří vesmír lidstvu. Vesmír je, řekněme, ve vlastnictví celého lidstva a veškeré aktivity v něm mají být prováděny pro dobro a v zájmu všech zemí. Dalším principem je, že nic ve vesmíru nemůže být přivlastněno žádným státem a jak se to vztahuje třeba na způsob, jakým chceme těžit ve vesmíru, je samozřejmě obrovskou otázkou, zejména také kvůli tomu, že pokud budeme chtít existovat a být někde jinde než na planetě Zemi ve vesmíru, tak budeme muset vymyslet způsoby, jakým využijeme ty místní zdroje, protože je prostě neudržitelné tam cokoliv všechno dovážet. No a v tomhle kontextu samozřejmě potom slyším, jak Kuba mluvil o nějaké té mystifikaci lidí, tak jedna z těch mystifikací samozřejmě může být také to, že slyšíme lidi jako Elona Muska, který říká o tom, že Mars je vlastně volná planeta a bude tam vládnout Elon Musk asi jako prezident, tak jak bude chtít, a lidé ze SpaceX říkají, že už píšou ústavu pro to, jak bude fungovat společnost na Marsu a říkají všechny tyhle věci, které jsou prostě drtivě jako v nesouladu s mezinárodním právem, zejména kvůli tomu, že za všechny aktivity ve vesmíru nesou zodpovědnost jednotlivé státy, ty, které dali autorizaci, aby se nějaké kosmické aktivity tam děly. A to je samozřejmě hezké, že tak to je mezinárodní právo napsáno. Druhá věc je ta faktická, co ty státy opravdu dělají. Přece jenom stát prostě bude dělat to, co je v jeho zájmu. No a pak je další věc, která celý nám ten systém, jak fungoval doposud, trošku nabourává, a to je to, že máme nové aktéry, jako jsou soukromé firmy, které mají tak revoluční technologie a kapacity, jako je SpaceX, že oni opravdu se můžou dostat do bodu, že si tam budou dělat úplně, co chtějí, a nikdo jim vlastně nedokáže říct a nějakým způsobem je omezit. A Elon Musk si opravdu bude moct napsat svoji ústavu na Marsu. Takže to je spousta věcí, které se zbíhají v tom vesmíru, ale zbíhají se prostě podle mě i v umělé inteligence a v těch ostatních oblastech a stále na ně prostě nemáme odpověď. A co je nejhorší, my se o nich vlastně ani dostatečně dobře nebavíme na té globální úrovni, protože žádné jako globální orgány nemáme, máme nějaké vědecké orgány, pak politické orgány jsou jako drtivě exkluzivní s vybranou hrstkou států a nejsme úplně v cestě, abychom tyhle globální problémy, ať už je to kolonizace vesmíru, obrana planety nebo pandemie a klimatická změna, řešili. Takže tomu se nějakým způsobem věnuju já a v tom vesmíru je to samozřejmě pro mě jako člověka, který vesmír miluje, trošičku zajímavější. Díky moc. A to já si myslím, že tady ale máme jako potenciální jako komisi na změnění New World Order, změnění toho, jak funguje svět i vesmír, takže to potom můžeme se tady ještě potom pobavit nějak soukromně. A hlavně Jane Lukačeviči, spoléháme na tebe, že jim to v NATO takhle pěkně taky všechno řekneš. Peťo, já mám možná zase jo, jako otázku toho, samozřejmě to je obrovská práce vlastně, co ty děláš, protože do jisté míry to jako hází vidle nebo redefinuje, jak vůbec jako funguje naše společnost, že my si myslíme, že žijeme v nějakém fixním systému, že národní stát, ano, jistě, vláda a tedy. A přitom jako neumíme odpovědět jako na základní otázky, kdo by se postaral o co, kdyby na nás letěl asteroid, nebo jak těžit ve vesmíru, nebo jak vůbec ten vesmír jako koncepčně pojmout. Co je pro tebe osobně taková jako největší výzva, nebo čeho bys třeba za 20-30 let v ideálním jako měřítku a v ideální situaci chtěl dosáhnout v rámci toho, co teďka děláš? Ježíš, to bych hrozně rád věděl teda. Ale tak pro mě třeba je zajímavý lidských věd a těch přírodních věd. A tam je vidět prostě do a k poznávání světa mezi tím prostě tradičním pozitivistickým vědeckým přístupem, který všechno jako vnímá, že je vlastně změřitelné, a tím vlastně sociálním pohledem, který naopak říká, ten svět je takový, jaký si ho my utváříme a nelze ho jen tak jakoby ověřit pozitivisticky. A ta pravda samozřejmě leží někde uprostřed a myslím, že obě dva ty přístupy se určitě mohou hrozně obohacovat a nějakým způsobem si otvírat navzájem oči. A kdyby tohle se za 30 let povedlo, že se jenom trošičku otevřeme oči třeba v tom sociálním světě a uvidíme, že ten svět sociálně opravdu takový, jaký si ho vytvoříme a že nyní si ho vytváříme trošičku se klapkama na očích a vidíme vlastně všechno skrz
ten prizmat národu, i když si to neuvědomujeme, tak kdyby něco takového se trošičku změnilo a víc bychom se bavili na té globální úrovni, což je prostě takový strašně jednoduchý termín a hrozný kliše, ale je to prostě pravda, tak by to podle mě i do těch 30 let bylo fajn, ale zase 30 let je podle mě už pozdě, to už tady možná nebude si kdo vůbec mít s kým povídat. To máš pravdu. A dámy a pánové, tady se hlásí Sara, která pokládá našim panelistům existenční filozofické otázky, protože to bohužel jinak neumím, tak mea culpa, to mě omluvte, že to jsou takový grády. Ale ty jsi vlastně jako krásně navázal na to, zabrnkal na ty struny humanitních věd a antropologie a sociologie, tady ty všechny krásné věci, takže ti děkuju, to jsi mi krásně nahrál. Ale hlavně my se stejně nemusíme bát, protože jak víme, každý katastrofický film tak se děje stejně jenom v New Yorku a prezident Spojených států amerických to vyřeší a je to úplně v pohodě a ničeho jiného si asteroidy nevšímají, taky tam speciální gravitační pole nějaký. Ale když jsme tady u těch sensationalist, snažím se to říct česky, ale jako to, na to bohužel jako nemám logopedické vybavení, ale vůbec tady to PR a ta glorifikace toho, co se stane, když se o ten vesmír poperem a umělá inteligence nás všechny zničí a satelity na nás budou koukat, když se koupeme ve sprše a buchví co, tak jako tady ten všechen extrém, tady to nabubřelý PR, který se jako s oblibou tvoří kolem všech tady těchto vertikál, které jsme teďka probrali, tak je špatně. A potom to má vlastně dva efekty. Buď se veřejnost bojí, nebo to veřejnost nepoužívá, nebo naopak veřejnost se nebojí, hrozně se jí to líbí, ale je potom nakoupená do nějaké blbosti, která vlastně naprosto není reálná a inteligentní lidé na tom umí vydělat jako hodně peněz, ať už je to různými pochybnými granty nebo různými fundingy, investicemi atd. A aby jsme tady to mohli nějak předejít, aby jsme to všechno mohli nějak optimalizovat tady ten ekosystém a zlepšit tu kooperaci mezi jednotlivými odvětvími, sdílení dat nějakým rozumným systémem a vůbec nějak mezinárodně kooperovat, tak potřebujeme vzdělávat veřejnost. A to je jeden z důvodů, proč tady ten event vůbec děláme. A já bych teďka plynule přešla na naše úžasné duo, kteří byli zlatí a zatím tam tiše seděli a absorbovali veškeré to vědění, co se tady na nás chrlí. Protože je to vlastně vaše práce tady to přetransformovat a předat těm lidem nějakým přežvejkatelným způsobem. Josefe, já bych možná začala u tebe. My jsme se bavili i jako o vytvoření nějakého zajímavého obsahu třeba pro příští rok, že v rámci popularizačního programu Science to Go, tak nás propojil tehdy Martin Rybář a my jsme vlastně řešili, jak je to důležité ten vesmír i jako v tom multioborovém kontextu nějak jako předávat lidem. Máte tam krásný prostor ve hvězdárně, takže jako i až trošku povolí COVID, tak třeba jako dělat nějaké fyzické meetupy. Jak ty se díváš na problematiku vzdělávání a jaké jsou třeba nějaké trendy posledních let, které tě zaujaly, které bys si rád škáloval dál? Já teda ještě jednou děkuju, že tady můžu být. Trošku jsem z toho nervózní, tak se omlouvám. Trendy. Já možná bych se měl trošku představit, jako co vlastně na hvězdárně děláme a v planetáriu. Možná jste u nás někdo už byl. Já vím, že Honza Lukačevič u nás měl přednášku skrz Science Cafe, tak ten už ví, jak to tam vlastně vypadá. To byla přednáška klasická odborná. My jako planetárium hvězdárna fungujeme na základě hlavně full dome projekcí, což jsou jako filmy, které se promítají na velkou kulatou střechu o průměru 17 metrů a to je vlastně to hlavní, čím se zabýváme a jak popularizujeme, snažíme se popularizovat vědu a na to chodí vlastně nejvíce lidí. V podstatě jsou to pořady jako v kině, až na to teda, že jsou jako 360 stupňů, takže člověk, dítě, starší člověk si sedne a dívá se 25-30 minut, ono to není moc dlouhý. A na ten full dome pořád, je to hrozně příjemný, je to fajn, a samozřejmě je to trošičku ořezaný, je to prostě pro publikum, aby se spíše bavilo, nevím, kolik se z toho dokáže jakože naučit, jestli je to extra inspiruje třeba k tomu, aby se danému problému věnovali. Jenom ještě jednou, jako na hvězdárně, samozřejmě každý si to spojí s fyzikou, s matikou, s astronomií, ale ty pořady se věnují třeba i biologickým tématům nebo nějakým historickým a tak podobně. Ale to gro je samozřejmě astronomie, astrofyzika. Takže to je to vlastně to podstatné a to je nejvíc peněz samozřejmě. No. Je to prostě komerce. Ale doplňkový
program ten musí být, bez toho by to prostě nešlo a hned vás napadne pozorování noční oblohy a tak podobně. Samozřejmě v Brně a ve velkých městech je špatná obloha, světelné znečištění, skoro žádné hvězdy nejdou vidět. Když jsem poslouchal přednášku pana Ignácia, tak jakože Atakama 5 kilometrů vysoko, to je prostě můj sen a tak podobně. A tam je hvězdná obloha nádherná. Vždycky jsem si říkal, tohle kdybychom dělali pro lidi, že bychom je někde vzali někam, kde je opravdu tma, velký dalekohledy máme, tak bychom jim prostě všechno ukázali, vysvětlili. A co je jako pointa, jo? Ty lidi to opravdu zajímá. Ale jich zajímá ale i ta obyčejná obloha, co je tam u nás na hvězdárně. Uvidíte 200 hvězd maximálně a no prostě víte, že je to prostě škaredy v Praze, to je ještě horší, že, než v Brně. A opravdu o tohle lidé mají zájem, bohužel ale tohle ve velkém neděláme, protože prostě podmínky špatný. Popularizovat vědu, nebo hlavně teda tu astronomii, tak tam vlastně už dál nemůžeme. Máme teda ale velký planetárium, takže tam promítneme kdykoliv i ve dne noční oblohu. Krásnou, digitální, ale že falešnou. No ale samozřejmě doplňkový program. Já, abyste věděli osobně, já už v podstatě 7. rokem dělám odborné přednášky a taky jako samozřejmě není to nejdůležitější, i když já osobně si myslím, že to má prostě úplně tu velkou přidanou hodnotu, v tom je jako podle mého názoru, vlastně asi protože to dělám, já si asi chválím, nevím, no prostě jde o to, že tam už chodí lidé, kteří mají opravdu zájem a je to popularizace vědy jakéhokoliv tématu, takže zase není to jenom astronomie, není to astrofyzika jenom, ale jsou to prostě humanitní obory, ekonomický, je to matematika, fyzika, je to prostě obrovský rozsah témat a já se rozkecám, já jsem tomu vůbec nevěřil, já jsem si prostě myslel, že to nebude mít úspěch, nebo myslel, já jsem věřil, ale moc vlastně nevěřil, nevím. Na začátku to bylo prostě tak, že byla přednáška pro 50 lidí, malá katedra, prostě jako kdybyste došli do třídy, tam došli hlavně důchodci bez urážky a to bylo takový jako o ničem, to nemělo šťávu nic. A tak jsem si říkal, zkusím to ve velkým planetáru, tam se vejde 190 lidí, velký plátno, vypadá to tam opravdu nádherně, pokud jste u nás nebyli, dojdete, nebo se podívejte na 3D prohlídku celé naší hvězdárny. No, tak jsem to zkusil s jakýmkoliv tématem a šlo to nahoru. Šlo to nahoru, bylo 90 lidí, 100 lidí a došlo to do určitého fáze, že a to ještě zase trošku, jako, já to dělám všechno sám. A ono se to vyprodávalo. Jako 190 lidí na jakýkoliv téma, samozřejmě, když je tam něco jako o černý díře, nebo jak vznikl život, tak vám prostě přijde 190 lidí takhle, že kdyby to bylo hnědem trpaslíkovi, což je astronomie, tak vám dojde třeba jenom 50, ale to nechci zhazovat, no a už to valilo a bylo hodně lidí a bylo to velký zájem, natáčí se to, je to v tom krásném prostředí. A teď samozřejmě vás to nakopne, takže lidé potřebují víc a víc, vyšší nároky, snažil jsem se oslovovat zajímavější lidi, více lidí, dělat panelové diskuze, všechno jsem to zase dělal jenom sám, tím nechci se vyzdvihovat, ale prostě možná se k něčemu dostanu ještě, když vás tady tak mám. Tak bylo to čím dál zajímavější pro ty lidi, pro mě, jako šlo vidět, že prostě lidi to mají rádi, že jich to zajímá, to mluvené, jenom mluvené slovo, že to není jenom o té 30-minutové prostě vizuální show, kdy to na vás padá a možná z toho půlka lidí nic nemá. Já to nezhazuju, ale víme, jak to je. A tak jako třeba mainstream ve filmu, že v kinech. No, takže tomhle jsem se zhlédl, v tomhle jsem našel opravdu jako smysl popularizace, smysl toho, co dělám a myslím si, že opravdu o to zájem bude větší a větší, pokud prostě mi třeba někdo pomůže. Já bych kecal. No. Jožko, to je super a my ti v tom určitě rádi pomůžeme. Já nevím, jestli jsem odpověděl na otázku. Odpověděl jsi perfektně na otázku a já ti dám teďka jednu otázku, hrozně konkrétní, extrémně konkrétní. Jakou vidíš jako největší problém vlastně vzdělanosti té veřejnosti teďka? Jako co je ten jeden jediný problém, který se musí vyřešit? Protože jako zájem tam očividně je, ale pořád jako to není jako dostatečné, ta penetrace vlastně toho vzdělání jakoby tou celkovou populací, tak co je za tebe ten největší problém? Největší problém?
tak i když jako se sebe víc snažíme, jako celá hvězdárna, jako popularizovat vědu, a náš pan ředitel třeba, já musím říct jako jméno, nebo jako vyzvihnout pana ředitele, ten jako do toho dává hodně úsilí, peněz, snaží se zhánět kontakty, snažíme se dostávat na hvězdárnu ty nejlepší lidi z jakéhokoliv oboru. Bývají u nás každoročně různé akce CIIRC, což je taková organizace, která spojuje hromadu univerzit, nebo třeba SAP Aerospace. Czech Space Week u nás byl minulý rok, ale protože tak i tak jako to nestačí. Lidé se prostě v tom, ta široká veřejnost, a snažíme se to dělat pro širokou veřejnost, tak široká veřejnost se stále v tom stále ztrácí. Jako je hodně lidí, kteří vůbec jako neví, co vlastně ti lidé dělají, co ta organizace dělá, teď ještě do toho nějaký dezinformace, vymýšlejí si na Facebooku, to je krásný jako odraz že té společnosti, že oni i na našich stránkách, a to máme hodně jako hodně, hodně fanoušků, tak prostě oni stejně si jdou to svoje. Snažit se to těm lidem, té široké veřejnosti, mě samozřejmě jde hlavně tu širokou veřejnost. My jsme si po telefonu vykládali, jsou různé akce, ale to jsou jenom prostě akce pro ty odborníky, ty lidi, co se v tom vyznají, ale já to chci prostě prodávat té široké veřejnosti a hodně tak prostě ta osvěta ještě pořád malá. Jako. A ti lidé to nechtějí přijmout, ztrácí se v tom, já nevím, jak, ono je to asi fakt jako propletený, komplexní, jsou dezinformace, prostě berou se zdroje odkudkoliv, lidé přijdou na přednášku, vůbec neví, namítají hlouposti a tak podobně, já nevím, jako, možná to pořád mám pocit, že to dělám jenom pro sebe a pro pár lidí, i když jako lidi chodí čím dál víc, ale... Já myslím, že jsi to řekl skvěle. A já myslím, v České republice takhle, jak já to pozoruju, tak jako plošně, že my jsme hrozně talentovaný, jako velmi technicky založený národ. Máme tady kolikrát větší talenty, než se jim v Anglii, v Americe jako ani nesní o tom. Já jsem v londýnský startupové scéně byla jako asi 7 let a my jsme tady na tom jako fakt dobře. Když se podíváme na experty, jako je Tomáš, nebo na firmy, jako je Space Snow, jo, a vůbec jako máme tady super podhoubí, ale my to neumíme prodat a neumíme tomu udělat to simplifikovaný PR, jako kde každý si to umí přežvejkat. Je třeba v Americe, tam někdo udělá produkt, který ani neexistuje, najednou na to naběhne National Geographic, udělají o tom dokument, všechno je to super bombastický, pak se to prodá, ani se není co prodávat. Ale my tady to jako Češi neumíme a myslím, že tady to v tom vzdělávání by bylo jako dobrý krok dopředu, i jako právě v rámci Prahy, tady to snažíme se dělat, že se snažíme udělat jako nějaký rozumný rozcestník, vůbec jako třeba teďka mluvím konkrétně za tu AI scénu, aby ta veřejnost vůbec věděla, kde se to studuje, jaký firmy to dělají, kdo v tom vyniká, jako, jak jsme na tom jako v té světové pozici. Zase co se týče třeba toho spaceu, tak právě Jan Lukačevič tady dělá jako fantastickou teďka jsem chtěla říct obrození. Děláš tady ve svém způsobu národní obrození. Já už taky miluji z posledního. Děláš tady skvělou popularizaci, vlastně přibližuješ tu velmi komplexní tématiku těm lidem. A tady bych moc ráda navázala takým oslým můstkem na našeho posledního speakera Mikyho, který vlastně se zabývá taky tou popularizací, dělá dokonce podcast o vesmíru s člověkem, který je úplně fantastický, který se jmenuje FIFA, takže FIFO, jestli se díváš, tak tě zdravíme. Miky je, myslím, jako zářený příklad toho, že člověk jako nemusí být jako v tom konkrétně vystudovaný, aby to uměl jako dobře předat té veřejnosti a vlastně jako symptomem toho je třeba to, že právě minulý týden tak moderoval Czech Space Week, který si Jožko zmiňoval, který byl i u vás v planetáriu, ve hvězdárně, a zároveň teďka s Janem Spratkem tak zakládají Czech Space Education, což nebudu moc spoilovat, nechám to na Mikym, aby to uvedl, ale možná Miky, jestli bys nám dal takové ty své dojmy, protože co vím, tak Czech Space Week tak se zabýval i vlastně vzděláváním dětí, jako od těch nejmenších, takže to vlastně takhle jako krásně zamíchá tím gulášem, který je náš vzdělávací systém a vlastně přiblíží tu vědu opravdu jako široké jako demografické skupině, tak možná kdybys nám zaářek ty své dojmy z Czech Space Weeku, jaké to bylo. A potom nám trošku pověděl, co na nás pečete s Honzou Spratkem z Czech Space Education, tak by to bylo super. Děkuji moc taky, že můžu být na tomhle panelu. Vážím si toho a oproti všem ostatním, já tady opravdu jsem ten, který toho moc
k vesmíru nevystudoval, ale hrozně ho to zajímá a tak se snaží tady to šířit dál. To znamená, takhle, já abych nemluvil tolik ze široka, jedna věc, co si neodpustím, vím, že ten panel samozřejmě nebyl o tom, komu patří vesmír a tak, ale potřebuji navázat na Petra Boháčka, protože super zajišťuje tím směrem. Jenom jeden postřeh z Czech Space Week, mimo jiné, možná jste sledovali debatu o životu na Zemi a mimo ní, kde byla Julie Nováková, Marie Šabacká a Martin Ferus. A když jsme do toho házeli vidle, komu ten vesmír patří a nepatří, tak jedno z těch zásadních věcí, všichni hledají život někde ve vesmíru, ale jakmile ho najdeme na Marsu, tak tam moc nemáme co dělat podle mnoha pohledů, protože bychom kolonizovali cizí planetu. Takže jedno takový zajímavý téma, že až najdeme ten život v tom vesmíru, tak vlastně nám to tam možná taky zakáže cestu, nebo možná samozřejmě naše vlastní morální zásady nám tu cestu můžou zakázat. Tak jenom potřeba ještě přemýšlet nad tímhle směrem, který nebyl zmíněný, ale abych já uvedl nějak sám sebe, co tady pravděpodobně v tom panelu teda asi dělám. Nejsem ani z AI, ani jsem teda nevystudoval astrofyziku, ani nějaký technický obor v téhle oblasti, ale vesmírně jako spoustu lidí od malička strašně zajímá a fascinuje a vlastně všechny témata, to znamená hodně napříč. Já jsem opravdu jako od 9 do 11 let jako strávil skoro 2 roky prostě v pardubické knihovně čtením všech encyklopedií a knížek, to znamená, já jsem takový to nadšení děcko. A teďka prostě v posledním roce tak nějak spojuju to, co tady ten můj jako zájem, který je vyloženě jako soukromý, zároveň se znalostma z neziskového sektoru, kde vlastně jsem s kamarádem založil vlastně neziskovku Leapmakers, kde pomáháme vlastně vzdělávání v Česku, kde vidíme, jak moc tady chybí jako zvědavost a nadšení a rozvoj vlastně té základní kreativity v tom, že chcem něco poznat, chcem něco zjistit. Jo, a je to nahrazovaný ve školách prostě memorováním. A vlastně přišel za mnou před nějakou dobou Honza Spratek, že vlastně jako s tím, že by se dali nějakým způsobem spojit jako tyhle zájmy, s tím, že on je tady ten specialista na vesmír. Já jsem spíš asi přes to vzdělání, ale nějak jsme dali hlavy dohromady a samozřejmě zjistili jsme něco, co ví úplně každý z nás, že vesmír je natolik multioborová záležitost, že je to dokonalý vzdělávací prvek jako pro školy, nebo ne úplně dokonalý, ale jeden z těch výborných. Takže jsme dali dokupy něco, co se teďka jmenuje Czech Space Education, spouštíme to v lednu, už vlastně jakoby teďka jsou výstavby stránky a další věci, už komunikujeme s jednotlivýma segmentama, který by na to mohli mít vliv a mohli by na to mít zájem. A naší ambicí vlastně je využít vesmír jako vzdělávacího prvku, ale samozřejmě ve prospěch nebo jako se záměrem, aby to pomohlo vědě, protože když já prostě už jsem za sebe prostě už trošku přestárlý, abych teďka šel studovat nějaký obor z pohledu vesmíru, tak tomu ale zároveň umím motivovat si myslím ty mladší lidi, který můžou být mnohem ambicioznější a mít konkrétnější směr. Takže to naší ambicí je vlastně tady v rámci Evropy, v rámci i jako za podpory Evropské kosmické agentury, vypadá to, že tam je tím směrem snad našlápnuto, plus ještě dalších agentur, tak vlastně napříč celým vzdělávacím systémem i veřejností sjednotit ty jednotlivé prvky vzdělávací, řekněme, a pomoct vlastně tomu, co si zaslouží pozornost, tak pomoct to vlastně jako správně odkomunikovat. A mimo jiné to právě v rámci školství využít jako vzdělávací prvek, protože jak víme, dojít s něčím do školy je prostě hrozně těžký, takže to vždycky musí jít nějak do osnov, které teda už neexistují. Takže vlastně jako ten vesmír tam chceme způsobem využít a pomoci tímhle směrem. Já jsem se rozkecal úplně na ten směr jako Czech Space Education. Každopádně je to, řekl bych, jako strašně zajímavý projekt, proto to taky děláme. A těším se, co pro vás, co vy nám na to řeknete toho 1. ledna, až to bude venku. Super, díky moc. A já myslím, že jsme se vlastně posunuli z toho, že jsme řešili opravdu jakoby konkrétní vědecké problémy toho vlastně, jak nás konkrétně může třeba jako vesmír namotivovat
ve výzkumu umělé inteligence a vice versa, tak jsme se vlastně potom dostali až k těm jako high-level věcem typu vzdělávání a právě ta multioborovost. A já bych možná sem do toho ráda hodila vidle a teďka to bude takové to chléb a hry, jo? Teďka to tady prostě nahodím a potom, kdo se toho chytne, tak bude moct mluvit nerušeně. Že co si myslím, jako k čemu se tady pořád vracíme, ať už jsme jako z té vědecké vertikály, komerční nebo vzdělávací, nebo té státní, tak se tady pořád jako vracíme k pozici, za a k pozici Česka ve světě, ať už je to konkrétně umělá inteligence nebo vesmír jako takový a jak se vedeme jako stát. Procházíme, já si myslím, tentokrát už můžu použít slovo obrození, tentokrát už to použiju dobře, lingvisticky, semanticky. Procházíme jako určitým druhem jako obrození tím, že si jako začínáme uvědomovat jako národ svoji identitu. Zároveň máme takový ten komplex toho malého národa, i když je nás skoro 11 milionů, Norové, kterých je polovina, tady ten komplex rozhodně nemají, pravda, taky mají ropu, ale ta mentalita je tady v tom úplně jiná. A kolikrát si myslím, že to, a že si neuvědomujeme, jaké tady máme talenty, takže už jenom ta plejáda vás, co je tady na tom monitoru, tak jste světové kapacity v tom, co děláte, a myslím, že na tohle můžeme být hrdí, ale jako zároveň, že máme i jako co říct, co se týče právě třeba umělé inteligence nebo i vesmíru, bude se tady, a teďka Miky, my jsme se tady o tom zrovna bavili, že se tady bude zakládat Evropská kosmická agentura, bude tady centrum, je to tak? Nebo ne Evropská kosmická agentura, ale přímo EU? Evropské kosmické agentury, ta už existuje, ale teďka Evropská unie bude mít vlastní agenturu, což vlastně vznikne rozšířením GSA. Takže, a to bude sídlit v Praze, jo, což je jako super, super pro super. Česko samozřejmě. No takže jako je tady spoustu vlašťovek, kde samozřejmě my nesmíme zapomínat na to, že všechno, jak říkal Ignácio správně, je jako... by mělo být nějaká jakoby mezinárodní kooperace, ty lidi by si měli sdílet data, měli by taky trošku jako pustit ty své ega a nějakým způsobem si pomáhat, a na druhou stranu bychom si měli uvědomit, co tady vlastně máme za talent. Takže já tady takhle hodím do pléna tu otázku, jak si třeba ve vašem konkrétním oboru nebo ve vaší vertikále myslíte, že si Česká republika vede, co můžeme udělat pro buď uvědomění si toho, že se tam vedeme dobře, anebo zlepšení statusu quo. Tak já, jestli můžu jen tak krátce vykopnout v oblasti planetární obrany, kdybychom to přepočítali na procento HDP, tak jsme pravděpodobně někde na chvostu, ne-li ti nejlepší, co se týká investic do technologií a misí planetární obrany. Takže v tomhle jsme třeba dobrý. A nebo taky v těžbě ve vesmíru, tam máme neuvěřitelný kapacity a myslím, že se v blízké době dočkáme nějakých misí s tímhle zaměřením vyloženě z rukou České republiky. Tak to bych neřekla, i ty když jsi řekl na chvostu, tak já jsem čekala, jakože tam do toho přispíváme třeba 5,50 Kč ročně, ale to je super, vidíš, takhle, že jsi nás s tím obeznámil. Děkuju, Peťo. Co zbytek plejády? Máte na to nějaký názor z té vaší konkrétní vertikály, ve které pracujete? Já jestli můžu velmi krátce, tak já tady budu citovat právě spíš teda Honzu Spratka, tady to není z mojí hlavy, protože on má v tom mnohem víc zkušeností z hlediska vzdělávání v oblasti kosmických aktivit, ale on vlastně jako přišel s tou ambicí, že my jako Česko v tuhle chvíli pravděpodobně, a to samozřejmě tady nedat kohokoliv urazil nebo se dotknul, určitě mě opravte, jste v tom kovanější než já, ale že jako my nejsme schopni v tuhle chvíli v oblasti jako kosmického výzkumu tolik konkurovat v rámci třeba Evropské kosmické agentury členských států, protože prostě nemáme tolik prachu na tu vědu. Zároveň vlastně technologických firm nemáme tolik taky, takže jako nedokážeme tolik konkurovat třeba v oblasti technologií, ale samozřejmě firmy tady vznikají jako úžasný a už tady jako sídlí úžasné firmy. Jestli jste koukali na všech Space Week, sami to určitě vidíte. Ale co třeba jako můžeme, tak už teďka vlastně na to, jak jsme vlastně malá země nebo průměrná, řekněme, tak máme jako super výsledky právě v oblasti vzdělávání, v oblasti toho, jaký studenti odevzdávají projekty a co si nechávají podporovat a co vyhrávají vlastně za soutěže v rámci Evropy. Takže řekněme, že třeba to vzdělávání, to už tady máme dobrý, že vlastně jako ty lidi o to ten zájem mají. Možná i proto, že to vlastně často je mimoškolní, takže je to mimo tu základní instituci, na kterou můžou být naštvaný, ale jsme na tom zjevně velmi dobře.
Super, díky moc. A já, abych tady teďka teda přihrála do koše taky umělé inteligenci, aby jsme trošku vyvážili váhy space a AI. Tomáši, ty taky, že jsi byl dlouho v zahraničí a máš na to taky svůj názor, co se týče třeba stavu umělé inteligence v České republice. Nějak v kostce, jak si myslíš, že si vedeme a co myslíš, že jsou třeba dvě, tři věci, co bychom měli jako zásadním způsobem jako zlepšit, aby se ta naše pozice upevnila nebo zlepšila? No, já to vidím podobně, že s tím vzděláváním jsme na tom docela dobře. Nakonec my máme jako v České republice jako dlouhou tradici tady toho technického vzdělání, kdy vlastně už od doby Rakouska, Uherska, myslím, byla právě tady ta technologická část tady toho regionu. Takže já si myslím, že to se nás drží dodnes. Máme tady prostě technické vysoké školy, které mají tisíce studentů, kteří dostanou jako super vzdělání a ještě zadarmo. Takže já si myslím, že tady to je jako dobrý start. A co se týče pak už toho průmyslu a firem, tam to vidím trochu hůř. Ne, není to v tom, že by tady lidi nedokázali ty věci udělat technicky dobře, to dokáží, ale jednak jako v té AI oblasti máme nastavené podmínky takovým tím globálním způsobem, že jako celá Evropa popravdě jako zaostává za Amerikou, protože když se podíváme na velké firmy z oblasti AI, tak to je prostě sama Amerika, trochu Číny a jako z Evropy tady máme úplně jenom nějaký drobky, které jsou mnoha řádově menší. Takže já si myslím, že vzdělávání super, lidi máme jako chytrý, nápady to taky budou, ale abychom tady dokázali vybudovat nějakou firmu velikosti Google, tak to prostě nestačí a na to si myslím, že tady jako Evropa by měla začít táhnout za jeden pro vás a uvědomit si, že vlastně to, tady ta oblast IT, že hlavně co se týče softwaru a takových těch nových věcí, jako je AI, tak že to je něco, co nevznikne samo od sebe, že to potřebuje taky podporu. A když nám tady nezůstávají naše vlastní data, které zase dostanou americké firmy, tak vlastně ty český nebo evropský podniky nemají šanci konkurovat. A to nemá už cenu vlastně ani mluvit o tom, že tady vlastně lokální firmy musí platit nakonec vyšší daně, než tady zase ty americké, které si to vyučtují v risku. Takže já si myslím, že a kdybych to měl zhrnout, tak co se týče té oblasti AI, tak jako vzdělávání dobrý, výzkum dobrý, když tam bychom mohli zapracovat víc na tom PR, aby se aspoň vědělo, když už tady něco zajímavého objevíme, aby se to dostalo jak mezi vědce, tak mezi tu veřejnost. No a pak ten poslední článek, a to je ten průmysl, tam si myslím, že ještě je co dělat a to podle mě nakonec bude vyžadovat a je podporu prostě od politiků a politici budou chtít nakonec to, co budou chtít obyčejní lidi, takže i ta popularizace tady toho oboru. Takže vytvořit takový zdravý tlak ze zdola vlastně. Ty jsi narazil na hrozně zajímavou věc, co se týče vůbec jako dat a vlastnictví dat a je to i jedna z věcí, ke které já bych se potom ráda vrátila nakonec, protože nám zbývá zhruba 18 minut a jenom aby zase pro vás, pro posluchače, já vím, že je tady hodně zajímavých témat, ale já ještě tady trošku rozeberu tu otázku toho české pozice tady v tom panelu a potom se budeme, zase si uděláme takové inverzní kolečko druhou stranou a budeme se bavit o jako demystifikaci toho oboru a vlastně ten jeden takeaway, kteří by tady daní experti chtěli, abyste si z dneška vlastně vzali. Ale teďka já se možná přesunu, Tomáš zmiňoval to, že by Evropa tady v tom měla táhnout za jeden pro vás a vůbec jakože je lepší se začlenit do nějaké mozaiky a být součást nějakého kolektivního snažení, než jako se to snažit všechno dělat sami a ještě k tomu být skeptičtí, ještě k tomu si nevěřit, že jsme prostě malej národ, tak to už je úplně smrtící kombinace. Jane, ty právě kdybych se jako teďka vrátila k té tvé roli v NATO, ale i vůbec jako mezinárodním výzkumu, ty jsi spolupracoval na několika vlastně mezinárodních výzkumných projektech v rámci akademie, v rámci svého oboru. Jak ty vidíš třeba tady tu mezinárodní spolupráci na tom třeba jako vyslat Solar Orbiter ke Slunci, což je samozřejmě velice jako komplexní záležitost, ale právě třeba Česká republika v ní hrála velikou roli. Jak vidíš tu mezinárodní spolupráci, jak si myslíš, že se právě třeba Česko vede v tom, co děláš ty? Já bych možná jenom zasadil trochu do kontextu tu moji práci. Já jsem se v posledních letech vlastně přesunul od té inženýrské práce, která negeneruje vědecké výsledky, ale umožňuje člověku být při tom a sledovat právě fungování těch týmů té vědecké činnosti. Takže jako PhD student teďka konečně budu mít první spoluautorský článek. Předtím to byly jenom konferenční příspěvky,
právě zaměřený primárně na tu inženýrskou činnost, až na výjimky. Nicméně mi to umožnilo podívat se trochu pod pokličku tomu, jak to funguje v těch velkých konzorcích. A je to náročný, zejména v dnešní době, kdy se nemůžou ty týmy nebo ty velké konzorce fyzicky scházet, tak se třeba skrz koronavirus hromada věcí zkomplikovala. Třeba to stavění těch přístrojů je výrazně složitější, když najednou nemůžou technici jako jednoduše z dne na den odjet něco troubleshootovat a musí radit někomu přes Zoom, jak to má udělat a zapínají si webkamery a ukazují si, co kde mají pájet a podobně. Tak to je docela zábavný, ale zároveň vlastně docela hrozný. Jestli jsem pochopil správně otázku, jak je složitý něco takového jako Solar Orbiter vyslat, tak to složitý je nesmírně. Svědčí o tom samozřejmě i to, že celá ta mise se začala plánovat v roce 98 a vyslala se v únoru letošního roku. Takže to je běh na dlouhou trať. Dneska v noci, teaser, dneska v noci startuje další příspěvek, který se vyvíjel u nás na oddělení kosmické fyziky. Moji skvělí kolegové právě už od roku 2006 pracovali na misi Taranis francouzské kosmické agentury a o 2:30 ráno, zase pro všechny noční sovy relevantní z francouzské Guajany, odstartuje další mise a zase je tam hromada prodlev, je hrozně složité to všechno koordinovat a je to zejména z toho důvodu, že ty kosmické technologie vyžadují velkou řadu různých dvojích opatření, aby všechno fungovalo. Všechno musí být extrémně spolehlivé, musí se zabezpečit, že ty cíle té mise, které často jsou protichudné, jsou vybalancovány, aby se nestalo, že jeden přístroj ruší druhý. A ani tomu nenahrává to, že to je často věc mezinárodních konzorcí, takže se musí komunikovat přes půl planety, aby se vůbec mohly ty jednotlivé týmy zodpovědné za ty subsystémy domluvit. Takže já se domnívám, že jako kosmický výzkum a ty plánování a sestavování těch misí jako takových je jedna z těch nejkomplexnějších činností, kterým v té vědě dochází, protože často na ty mise máme fakt jenom jeden pokus. A to výrazně komplikuje celou situaci. A nezbývá, než využít té příležitosti popřát kolegům, kteří na tom pracovali, hodně štěstí. Ať už jde o Solar Orbiter, který startoval v únoru a který už teďka úspěšně měří, tak o Taranis, který startuje dneska a doufejme, že začne už brzy měřit nad oblačné blesky, tak o mise, které pořád máme v pipeline, ať už to je JUICE, nebo je to Athena, nebo je to LISA a všechny ty další skvělé mise, které se chystají. Díky moc. Já bych tady možná... Jo, určitě. Jestli můžu, využil to, co říkal Honza. Ještě vlastně předtím, než jsem byl ve Space Note, tak jsem udělal krátkou zkušenost vlastně v tom protipolu softwaru a zastával jsem stejnou roli, jako mám teď ve firmě, která se zaměřuje právě na ten space hardware. A vlastně můžu úplně podepsat přesně to, co říkal Honza. Jo. My jsme, byl to komplexní obrovský projekt pro Evropskou kosmickou agenturu, na kterém se spolupracovalo s velkým francouzským lídem, prostě s gigantem v oboru a tam se prostě do Francie létalo každé dva týdny, do toho ještě byla samozřejmě strašná spousta konferenčních hovorů a opravdu to říkal Honza, teď jako si v této situaci to řešit a muset všechno řešit přes Skype a Zoomy a Webexy, kde je hrozný připojení, ještě prostě komunikujete s francouzským týmem v angličtině, tak to opravdu jako je nereálný, jo? Přitom v tom hardwareu, ale i v tom softwaru prostě je potřeba občas se fakt sejít a dívat se na ty věci spolu. Takže to jedině můžu podpořit a zároveň to i přesně Solar Orbiter, JUICE, všechny tyhle ty mise, na kterých my se podílíme vědecky, tak zároveň velmi často se na tom Česká republika podílí vlastně i tou v té technologické oblasti tím vývojem a stavbou nějakých klíčových komponent nebo subsystémů. A tam si myslím, že trošičku jako jakkoliv ten effort a ta podpora ze strany ministerstva dopravy do jehož gestce vlastně kosmické aktivity v České republice spadají. Tím to bych chtěl dát jako velký kudos prostě lidem z toho týmu, kteří opravdu ve velmi malém počtu
odvádí obrovský kus práce v tom, ty firmy české dostat do těch velkých konzorcí a podpořit je a i se snaží o tu propagaci těch výsledků. Bohužel potom to samozřejmě na webu ministerstva dopravy soutěží, nebo se to pere s tím, jako že se dostavili 2 kilometry D1, jo. Takže to prostě nemá občas šanci, protože porovnávat tady u toho, co je větší úspěch, je dost diskutabilní. Ale ta podpora tam je, ale ta veřejnost pořád ještě jako to tak neví, jo. Prostě fakt české firmy pracují na vývoji opravdu jako fascinující věcí. Už se o tom stalo veřejně, včetně o projektu flexibilních solárních panelů, což prostě je naprosto úžasná technologie, na které pracuje jeden tým v Americe a jeden tým v Evropě. A byla do toho, nebo je do toho zapojená, prostě jsou do toho zapojené i české firmy, český kosmický průmysl. Tak to je další ta možnost, jak ještě víc přilákat tu veřejnost. Takže ty schopnosti, capabilities tam jsou, i my jako Space Now jsme prostě známe se s lidma z CVUT, z fakulty, máme tady spoustu absolventů, kteří tu školu studovali, lidi, kteří se podíleli na těch úžasných úspěších týmů robotických, ať už mluvíme o těch DARPA challenges, které se pravidelně pořádají, ať už mluvíme o UAVčkách nebo robotech v jeskyních. Takže tam jde o to opravdu ještě víc akcentovat ty úspěchy a ty možnosti, které tam jsou. Neodpustím si tady svoji osobní bolízku, kterou Petr s Honzou už slyšeli hodněkrát a asi i takový apel na Mikyho a na Jošku z hlediska toho, té osvěty nebo toho vzdělávání, ono dneska už to někde jinde, ale když se podívám na to, jak vypadala situace ve vzdělávání jakoby vědeckých předmětů nebo přírodovědeckých předmětů na střední základní škole před těma 20 lety, když jsem nastupoval na Gimple, tak všechny ty předměty bohužel tehdy jako do mě budily dojem, že je to něco, na co vlastně já nemám. A co je hrozně jako buď náročný, až neuvěřitelně, nebo naopak nudný. A až opravdu po nějakých 15-20 letech, když jsem se začal sám tyhle ty předměty znova učit, tak jsem přišel na to, jak je to vlastně jednak vlastně i jednoduchý, dá se říct, pokud člověk má tu chuť. A hrozně fascinující. A je tam podle mě strašně důležitý už tady v tom věku těm dětem na tým druhém stupni základních škol jako ukázat, že věda je úplně pro všechny, pro holky, pro kluky. A je úplně jedno, jestli máte zrovna z matiky, z chemie, 4, 3 nebo 1. Já myslím, že Honza sám by mohl říct, jak na tom byl na konci střední školy a nakonec šel prostě na čůr a nakonec je prostě vesmírný inženýr, jo, a studuje astrofyziku. Takže ono to jde a jde to i v pozdějším věku, akorát už to dá víc práce. Takže tohle bych chtěl opravdu akcentovat, že jako vesmír může dělat úplně kdokoliv, jakkoliv vlastně, ale nenechat se odradit nějakým vlastním dojmem, že na něco talentově nebo nadáním nemám, protože to je hlavně o tom si to vydří. To jsi řekl krásně, Kubo, a myslím, že jako to samý platí vlastně pro všechny technické obory, jako právě i pro umělou inteligenci a pro takový ty emergentní jako komplexní tématiky, že samozřejmě to je zase, jako jde to zpátky všechno k té mystifikaci jako té veřejnosti, že když ta veřejnost vlastně neví, co si pod tím má představit, tak potom jako si to neumí rozebrat na ty prvočinitele a potom vlastně neví vlastně, co má jít studovat, protože je to něco, co je v té jako úplně odseparovaný vlastně od té reality, kde se dělají jako ty výzkumy hrozně hloubavý, hluboký a pro nějaký dítě tady to může být jako až odstrašující a potom to chce opravdu notnou dávku motivace a jako podpory rodičů, ale i podpory toho systému, aby ten člověk jako do toho vůbec šel. A myslím, že tady ta odvaha, jak už na národní úrovni, tak jakoby na úrovni jako povzbuzovat to v těch dětech, kde třeba jako v Americe ty děti, oni učí podnikat jako odmala, oni prodávají, to jsou taky blbosti, jako že učí prodávat prostě limonádu u sebe před barákem, ale to dítě se vlastně psychologicky navykne na to, že jako je normální třeba jako za něco chtít peníze nebo jít do nějakého risku vlastně obchodního, tak neříkám, aby jsme tady najednou všichni začali prodávat jako limonádu na staromáku, ale tady ten princip těch dětech už jako povzbuzovat, tak je určitě klíčový. A my máme teďka už asi jenom 10 minut, já chápu, že tady to byl jako dlouhý výživný event, ale jedna z těch jako bariér, kterou jsme tady myslím úspěšně probourali, je, že se tady sedlo dohromady několik jako úspěšných lidí a mluvili o tom jako velmi až jako prozaicky o tom, co dělají a mluvili o komplexních tématech jako krásným
poetickým způsobem a doufám, že to namotivovalo spoustu lidí, aby se tomu buď věnovali nebo se o tom načetli víc. Já bych teďka chtěla udělat kolečko zase po protisměru hodinových ručiček, nebo respektive nevím, jak to máte vy na obrazovkách, ale každopádně bych ráda začala Mikim tentokrát a potom přešla přes Jošku a potom přes Peťu. Chtěla bych vlastně po každém dvě věci, abyste shrnuli. Ta první je za ten váš konkrétní obor, co považujete jako za nejdůležitější, aby se stalo v příštích 5 letech. A ta druhá věc, co je pro vás to nejzajímavější spojení umělé inteligence a vesmíru, které vy osobně vnímáte. Takže samozřejmě umělá inteligence ve vesmíru může být to, že se optimalizuje přistávání SpaceX, může to být to, že se jinak měří vlastně biometrické pochody astronautů, může to být to, že se predikuje, kde se bude dát těžit, je to to, že se rover na Marsu může vyhýbat jako překážkám pomocí právě podobných systémů, jako bylo vyvinuté v té soutěži v DARPě, takže těch metodik je opravdu hodně a tak mě zajímá, která vám přijde jako nejzajímavější, nejpříjemnější pro lidstvo a potom v rámci té vaší vertikály, co chcete za příštích 5 let dokázat v ideálním případě. Tak jestli mám začít u toho, co bych rád, aby se nás už tak stalo, nebo co si myslím, že se musí stát, tak je určitý vývoj ve vzdělávacím systému, který není daný jenom ministerstvem školství a učitelema a ředitelema, jak je to většinou bráno, ale i rodičema. Ty rodiče jsou nezbytnou součástí vzdělávacího systému a očekávání rodičů od svých dětí typu prostě přineseš 10 jedniček a jednu 4 a první, co se ptáš, tak je, co tam dělá ta 4, tak to je to, co jako velmi si myslím jako boří potenciál těch dětí, protože pak se zaměřují často na ty chyby, na ty slabé stránky a myslím si, že tady to je něco, co v Česku třeba samozřejmě, co by pomohlo, tak kdyby se trošičku i snížila byrokracie v Česku, aby se spousta jako změn dala dělat pak i na té systémové úrovni, ale já si myslím, že já bych je hrozně ocenil, tak kdyby očekávání rodičů od toho školního systému bylo, že aby se upravilo, že oni jsou toho součástí vlastně. To je za mě z tohohle. A co se týče jako jsi to tak jako říkala nejdůležitější, nejzajímavější nebo takhle, tak nevím, jestli do toho mám co mluvit, ale je pravda, že jsi zmínila přistávání třeba boostrů Falconu 9, super zajímavá věc, ale co třeba teďka mě zaujalo, tak je vůbec jako v rámci propojení AI a kosmického inženýrství, tak je vlastně jako rozvoj strojového vidění, ať už v oblasti obrany nebo v oblasti třeba zvyšování efektivity zemědělství, když se prostě různě analyzují snímky družicový, tak to mi třeba přijde v oblasti i ekonomický, i globálního oteplování a dalších jako environmentálních věcí, tak jako vlastně to strojové vidění jako strašně zajímavý směr. Super, díky moc, se na tom se shodnem, ale já to chci využít pro archeologii, která je si tu naprosto k ničemu, ale tak třeba si najdu svůj vlastní nějaký trošku užitečnější využití. Díky moc, Miky. A moc vám přeju s Honzou Svratkem, ať vám Czech Space Education, ať máte successful launch, si nemůžu pomoct tady s toho. No. Já jsem měla jít do nějaký stand-up komedy, Monty Python potřebuje novýho člena. Tak, Ješko, tak co za tebe? Třeba v rámci jak už planetária nebo té hvězdárny a toho vzdělávání, co by si rád za těch příštích 5 let viděl a potom, co je za tebe nejvíc sexy aplikace nebo ten průsečník mezi AI a vesmírem? No, já budu snílek. A já jsem to naznačoval v tom našem hovoru po telefonu, Sáro, co jsme měli. Já bych strašně chtěl, protože já jsem tam 9 let, já bych chtěl, aby jsme se všichni jako spojili, aby jsme všichni jako o sobě věděli, že existujeme, že nás baví to stejný, když vlastně nevystudovali jsme to stejný. A abychom prostě o světu, popularizaci prostě dali úplně všude, aby jsme byli super hvězdy a aby ta věda byla prostě cool, ale prostě v nějakém tom opravdu jako spojení všech těch sil. Já prostě jsem se za tu dobu seznámil s tolika zajímavýma lidma a organizacema, kteří mají prostě to stejné myšlení, rádi mluví, komunikují se společností, jsou to super zároveň vědci, ale jsou tací lidští a jsou skvělí. Jedni z nejlepších lidí, co jsem potkal, abychom jsme se prostě spojili a dělali jsme super věci, prostě třeba na té hvězdárně nebo kdekoliv, ale
já mám pocit, že prostě o sobě nevíme, nebo a někteří mají trochu strach se nějak spojit síly. Jako, to je v podstatě za tu dobu na tohle jsem tak jako došel, že bych chtěl, ale jsem sám a už někdy jsem takový jako vyčerpaný, ale pořád tohle by byl ten poslední, nechci říkat poslední level, asi nejvyšší level. Já vím, že by to šlo, ale chce to prostě takové ty nadšené lidi. Jo, prostě ti, co to třeba budou dát zadarmo. Jako já, když jsem měl možnost, nebo kdyby mi chtěl mi někdo třeba pomoct, ale já jsem mu řekl, já mu nemám co dát, že já nemám peníze, já nevím. A tak to bych, aby jsme se spojili všichni. No, to je ten můj sen. A umělá inteligence, tak popravdě řečeno, je v tomhle úplně já nevím. Jako třeba to bude odpověď, já miluju prostě vesmírný sondy, družice, výpravy do dalekého vesmíru, prostě když člověk vyšle něco extrémně složitýho, na čem prostě dělali třeba 10-20 let a ono to jde prostě něco zkoumat a je to odkázáno víceméně na samo na sebe, že každého napadne prostě Mars, ale bez urážky, jako, ale bych chtěl spíš někam tam ještě dál, jo, prostě někam k Jupiteru a tohle jako mě fascinuje. Jestli je to nějak v souvislosti s umělou inteligencí, asi ano, tak umělá inteligence je všude. Ale tohle mě vždycky fascinovalo. Jako, prostě nechápu doteď, jak může někdo, tak jsou tady ti lidé, ti inženýrové, kteří dokáží zkonstruovat v obrovském týmu nějakou šílenou věc, kterou vypustí do kosmu mrazivého a ono si to tam musí poradit samo a posílá nám to krásné obrázky a v podstatě to trošku jí musí myslet a jo, asi takhle. To jsi řekl skvěle, Jožku, protože ty v obou těchto příkladech tak posouváš ten horizont, tak jak jako se jmenuje vůbec tady ten event, tak náš další horizont je vlastně utopistická spojená společnost a tak to se dá zařídit a potom vlastně optimalizace různých procesů, nebo ať už je to třeba optimalizace toho, kolik to bude stát a kolik lidí na tom bude pracovat až po optimalizaci různých materiálů a Bůh ví, co to může být, nebo těch drah, nebo optimální dostání se na orbitu, k čemu se může třeba využít strojové učení, navigační systémy a tak, tak to určitě v obou případech to pušuje ten horizon dál a řekl jsi to krásně a já s tebou naprosto soucítím v tom, že je třeba mít zapálené lidi, kteří to často dělají zadarmo. To je sice pravda, ale tak to se taky určitě změní. Peťo, já teď bych přišla vlastně k tobě, že tady už několikrát zaznělo, že je potřeba vybudovat takovou tu organickou, jak to říkají rádi Američané, takovou tu grassroots komunitu, aby se vlastně tlačilo ze spoda jako ta poptávka, aby jakoby vzešla z těch lidí, což je sice super, ale to je běh na dlouhou trať a kolikrát, jako když ty lidi neuvidí tu snahu z těch jako tradičních státních struktur, ať už nadnárodních nebo národních, tak se kolikrát jako nesemknou, protože jsou tak zvyklí vlastně žít tady v té pyramidové struktuře. Co si jako za tebe, taky bych ráda tu odpověď tady na ty dvě otázky vlastně jako v rámci té tvé vertikály, co bys jako rád třeba jako za těch příštích 5 let dokázal. Chápu, že ten horizont těch 30, co jsem se ptala poprvé, tak byl možná moc extrémní a potom jako i třeba ta konkrétní ta šedá zóna mezi umělou inteligencí a vesmírem, jako která tě nejvíc zajímá a ve které třeba vidíš největší potenciál, tak bych to o tebe taky ráda slyšela. Já bych jen pokračoval tady v té vlně, co vlastně zmínili už všichni, toho propojování. Já když si vzpomenu, jak ten náš výzkumný projekt, který vlastně už trvá 3 roky, jakoby fungoval, co jsme všechno zjistili a jak jsme to zjistili, tak je to vlastně šílený, jako protože podle mě propadáme tady nějaký iluze, že v Čechách je to malý rybníček. Konec konců i v tom našem projektu byl nějakou dobu Kuba Brož tady a Honza Lukačevič, ale my jsme vlastně v tom projektu museli zjistit, co ta Česká republika umí v oblasti prostě planetární obrany, laserů a tak dále. Ne tak, že by nám to někdo řekl tady v Čechách, jo, třeba na ministerstvo nějakým, ale třeba to, že máme v Čechách profesora Procházku, který je prostě světová kapacita, má ve vesmíru vlastně spoustu už jako zařízení na různých místech, tak to, že tady takového člověka máme, jsme museli zjistit v Austrálii na jedné observatoři, kde nám řekli, že jim tam ten optický detektor dělají Češi. Jo. A to samé prostě věci to, že my máme jakoby obrovskou, že tady kosmická mise na obranu planety, na který se fakt lvým podílem podílí jako Česká republika, to taky vlastně vůbec lidi nevědí. A vím, že dokonce Karel Havlíček o tom jednou zatvítoval a samozřejmě ta reakce, kterou tam dostal, bylo dostavte radši tu D1, jo. Takže
A já mám pocit, že když se bavím třeba právě s tím profesorem Procházkou, tak on říká, že vlastně nechce, aby o tom někdo vůbec věděl, že ať hlavně lidi o tom jako radši nic nevědí. A mám pocit, že takhle k tomu přistupuje jakoby spousta vědců starší generace. Nevím, jako můžeme to samozřejmě svíst na jakoby to, na co svádíme skoro všechno v téhle zemi a že to je odkaz jakoby komunismu a tak dále, ale myslím, že to už je taky pozdě. Takže jako kdybychom fakt jenom od sobě věděli, kdyby tady fungovala nějaká větší osvěta, kdyby se o to ty politici jako nebáli opřít a vytáhnout ty témata s tím, že samozřejmě spousta lidí začne nadávat, ať radši staví dálnici, ale stejně se toho tématu nebudou bát, tak by to bylo super. A je tady teda v Čechách určitě jedna strana, která se kosmických aktivit nebojí a která je jedinou stranou na světě, která má politický program pro oblast vesmíru, to bych jenom jen tak podotknul, ale myslím, že to by třeba mohlo ty věci trošičku někam naklonit s tím směrem, že kosmické aktivity, které v Čechách umí dělat skvěle, že nebudou tématem politickým, kterého se lidi bojí a že se za to opravdu někdo postaví, ty lídři v té společnosti, aby jsme opravdu nebyli tou montovnou, ale byli fakt montovnou třeba těch družic, no. A k tomu propojení s AI, tak mě napadne asi prostě celkově jako obrazová navigace, což může být prostě obrovský deal breaker v jakýmkoliv prozkoumávání detailnějším kdekoliv někde jinde na planetě. Na ČVUT my jsme na to měli několik zajímavých projektů, ale co mě osobně nejvíc zajímá a do projektu, který jsem nějakým způsobem zapojený, tak je breakthrough starshot a způsob, jakým budeme moct s rychlostí, 20% rychlostí světla prozkoumávat vesmír a tam je to založené na několika malých sondách, které prostě mezi sebou si budou muset vyměnit ty byty informací, vyhodnotit, které vlastně jsou smysluplné, které nějak se doplňují a poslat je prostě laserovou komunikací zpátky a na to se teda těším, že se tady AI a space propojí pro průzkumu dalších planet a galaxií. To je super, to jo, Peťo, tak děkuji moc a to si pamatuju, jak jsem říkal to panu profesoru Procházkové, je to jako až jako extrémní vlastně jako sebezapření v tom, jako že ten výzkum ani jako popularizovat vlastně nechceš, ať už je to jako z jakéhokoliv důvodu, ale myslím, že v jeho a i jako v dalších případech by se nám to velmi hodilo a děkuji, že děláš to, co děláš, protože je to také ten zajímavý průsečník právě takové ty filozofičtější otázky vůbec jako vedení státu a politiky a potom toho dopadu na vědu a i konečně na komerční sféru a veřejnost, takže moc děkuju, že jsi tady s náma byl. Kubo, já se tě asi nebudu ptát, jaká je úplně nejlepší aplikace, která kombinuje umělou inteligenci a vesmír, protože to je jako naprosto jasný, to je samozřejmě Space Now. Mě by třeba v tom případě zajímalo samozřejmě jako určitě, co si myslíš, že jako i z hlediska startupu jako důležité, že jo, jako kolikrát tady slýcháme o nějaké startupové bublině. Já sama, jak jsem dělala ve spoustu startupech, tak vždycky, když ty startupy se snaží jako radikalizovat nebo změnit nějaké odvětví od píky, tak se většinou setkají s takovou tou starou gardou nebo vlastně s psychologickým odporem, kde vlastně ta změna, i když třeba vidí, že bude k lepšímu, tak se jí jako a priori brání, protože tam jako nějaká psychologická třeba rezistence vůči inovacím, vůči novým technologiím. Tak třeba jak ty to vnímáš v rámci startupů, co by si jako třeba rád viděl, kam by se jako startupy jako třeba celek, ale jako i Space Now třeba posunuli v dalších 5 letech. A potom, co mě osobně zajímá, ty děláš jako velmi zajímavý výzkum v té a propoješ vlastně tu komerční a aplikovanou stránku věci s tou jakoby až vědeckou, tak kam by se třeba jako, jestli máš nějakou metu, kterou by si jako opravdu rád proboural v té své práci? Tak co se týče těch startupů, nebo já to zúžím samozřejmě na tu oblast těch startupů, který nějakým způsobem se ohání nebo zaštitují prostě termínama jako AI, zaměřují se na machine learning a tam ten potenciál toho, co jako dělat nebo kam se dostat, je obrovský. Jsme toho příkladem i my. Ono to, jak už jsem tady zmiňoval, jo, dost často přesně nějaká bublina, přijde nějaká nová firma, nový tým lidí, máme super řešení, nasnou investory, dostanou spoustu peněz, vyšumí to prostě, ukáže se tam nějaká ta krutá realita, případně prostě z druhé strany vznikla spousta firem v poslední době, které se třeba zaměřovaly na space mining, o kterém tady mluvil Petr, dostali hodně velké investice, ale možná tam ten mindset naopak těch investorů, kteří ještě tu zkušenost s tím space businessem nebo z oblasti
tyhle oblasti nemají, tak pak bylo zklamáno tou jako nerentabilitou nebo tou pomalou rentabilitou, protože prostě to je, jestli jednou budeme opravdu těžit na asteroidech, asi opravdu budeme, ale opravdu to ještě bude trvat dlouho. Já jsem se účastnil tady na to téma 2 roky zpátky panelu v Brémách na Mezinárodním astronomickém kongresu, kde mluvili lidi, kteří pracují na misích, jako je DART, který poletí k asteroidu, jako je japonská mise, která byla u asteroidu Ruigu. A opravdu ještě to naše poznání na takové úrovni to bude fakt trvat, než budeme schopni tam opravdu poslat ty sondy, které něco vytěží a dostanou z toho. Takže i tak to musí chápat i investoři, jo? To je investice opravdu hodně, hodně dlouhodobá, opravdu hodně, a ty peníze se nezačnou rozhodně vracet rychle. Já si myslím, že perfektní způsob, jak zjistit, jestli nějaký můj nápad na startup nebo na business zaměřený na AI a space, je oslovit ministerstvo dopravy, tamní tým kosmických aktivit a nechat si pomoct dostat se vlastně do programu Evropské kosmické agentury, která má dedikované programy na podporu firm, který chtějí využít data z vesmíru tady na Zemi. A tam se jim dostane mnohem jako přísnějšího posouzení té proveditelnosti ze strany expertů v ESE. A pokud ten jejich nápad opravdu má hlavu a patu, tak ta ESA to posvětí a kofinancuje. Takže to je rozhodně super, super možnost. Já opravdu doporučuji obrátit se na CzechSpace portál, stránky ministerstva dopravy a na kluky tam, kteří to mají na starosti. Občas opravdu ta technologie, kterou lidi mají k dispozici a mají pro ní využití někde tady na Zemi, se může ukázat jako klíčová i pro ty data z vesmíru. Já jsem teda i využil tady toho dotazu, kde bych to chtěl za 5 let vidět, nechtěl jsem být sobec, napsal jsem kolegovi Michalovi, který tu měl být původně místo mě, je to náš chief scientist, ten mi napsal velice jednoduše víc dat ze satelitů, víc satelitů a větší výpočetní kapacity a fúze těch dat i s jinýma datama, jako je třeba z Google Street View a tak dále. Jo. Takže prostě opravdu mít každý den snímky skoro ze všech míst na Zemi, protože dost často nějaký use case, který nás osloví zákazník, nestroskotá kvůli budžetu nebo kvůli technologickým možnostem, ale kvůli tomu, že prostě nejsou data, nejsou snímky, není jich dost. A pro mě osobně to využití AI ve vesmíru, nebo jaká je ta meta, který bych chtěl dosáhnout, já se furt všude snažím říkat, ale bohužel poslední dobou jenom říkat, že mým cílem je doopravdy víc propojit přesně ten komerční biznisový sektor s tou akademií a s tou vědou. Propojit tam, dělat tam doopravdy ten chain, aby z toho profitoval jak ten biznis, jak ty firmy, což je prostě logicky, ty potřebují mít profit, aby mohly existovat, zaměstnávat lidi a tvořit tu hodnotu. A zároveň, aby ta věda díky tomu se ještě roztočila víc, ještě se rychleji dosahovalo nějakých těch nutných stupňů poznání, a to jak směrem k nám na Zemi, což je z hlediska současného stavu naší planety, toho, jak se chováme k životnímu prostředí a toho, co se děje, nesmírně důležitý. Těch satelitů, co se dívají dolů na Zemi, je strašná spousta. Ze zhruba těch 2000 satelitů, co je aktuálně na orbitě, tak 1/3 je zaměřená na Earth Observation a Remote Sensing. Takže těch dat je dost a satelity přibývají obrovskou rychlostí. Tak ale zrychlit ten proces toho poznání, co se děje s naší planetou, a zároveň toho poznání, co se děje ve vesmíru, ať už se to týká exoplanet, astrobiologie a tak dál, aby se urychlilo to vědecké poznání, ulehčila ta práce těm vědcům, aby mohli mít tyhle ty pomocníky v podobě prostě AI a machine learning algoritmů, který za ně udělají tu místy dostupou časově náročnou práci. A tím se i k té veřejnosti tyhle ty informace dostaly rychleji, ve srozumitelné formě, naprosto jako vědecky podpořené. A tím se vlastně urychlily i ty nezbytné politické rozhodnutí, které potom třeba i něco zlepší nebo posunou dál. Díky moc. A ty si myslím narazil na tu důležitou věc, že AI je sice super, super, když nejsou data, které jsou dobře volejblovaný a jejich dostatek a jejich dostatečná diverzita, tak se můžeme zbláznit a stejně z toho nic nevykoumáme, protože nebude na čem stavět. Takže to s tebou naprosto soucítím. Už tady trošku přesahujeme, takže já bych to ráda sunula ke zdárnému konci. Ještě tady máme Jana Lukačoviče, Tomáše Mikolova, ještě bych se o tom chtěla rozloučit s Ignáciem a popřát vám všem dobrou noc. Takže Jane, za tebe. V kostce shrnutí. Už to nebudou tak mě, já v pohodě, mě Jakub docela vzal slova pro tu 5letou prognózu. Já bych byl moc rád, kdybychom tady měli funkční nástroje, který nám zjednoduší práci, a kdybych to mohl nějak přispět a celkově se k tomu přistupovalo jako k věci, která není exotická, ale zcela běžná. Pokud možno spolehlivá. A co se týče
mě samotného, tak tam se do určité míry shoduju v tom pětiletým výhledu. Já si myslím, že je na čase využívat toho, že v České republice toho hromadu umíme a že se tady docela dobře známe a měli bychom spolu víc spolupracovat a já sám na tom chci co nejvíc pracovat a podívat se. A Tomáši, kdo jiný by měl zakončit téma AI a space? Space už jsme jako hodně probrali a samozřejmě AI, tak kdo jiný než ty by to měl okomentovat, když nám dáš takovou tu závěrečnou tečku za tím naším případem, jak to říká Zimmermann, tak jak bys to zhodnotil a jako třeba pro tebe osobně, jestli vidíš jako nějaký konkrétní technologický přínos spojení vesmíru a umělá inteligence? Jasně, no já jsem nad tím teda přemýšlel, mi to přijde, že nakonec tady diskutujeme spíš jako vesmír a strojový učení, ale kdybychom se vrátili k tomu původnímu názvu, ten jako space a AI, tak tady napadají takový ty jako bláznivý myšlenky, tak trochu možná na závěr, na odlehčení, když bychom jako zmínili ten transhumanismus a takovýhle věcičky, že kdybychom chtěli vlastně cestovat do třeba do jiných sluneční soustavy nebo do jiných galaxie jako lidi, což je podle mě ještě mnohem dál než ten Jupiter, a to samozřejmě se nebavím o něčem, co bude za 5 let, jo, ale zase takový ty science fiction nápady, co by bylo jako možný, kdyby třeba za stovky let, tak mi právě ta AI přijde jako strašně důležitá, protože my, abychom jako biologické formy života vůbec přežili takovouhle cestu, tak jak bychom to vlastně udělali, tak právě přijde, že jako další ten krok, kam bychom jako mohli směřovat právě jako na tom high level jako plánu, tak by bylo, abychom doopravdy jako dokázali přežít tady tyhle ty strašně dlouhé cesty, jak tomu by nám právě mohla pomoct tady ta transformace lidí a začlenění technologií a to už jsou zase tady ty science fiction nápady, no, tak to bylo jenom tak na odlehčení na závěr, protože jinak jsme tady diskutovali všechno tak jako s nohama na zemi, co bude za rok, za dva, a tak asi tak. A to nemá cenu, to chce high risk, high gain strategii, takže takže tím bych to... Třeba na to bude i nějaký grant, co ty víš. Ale já myslím, že jsi to zakončil krásně vlastně tím, že sice super strojový učení ve vesmíru, ale jak to potom přežijeme, tu cestu na tu Proxima Centauri a td. Takže je to krásný high level záměr, závěr, člověk nesmí mít malé cíle a to myslím, že je pravdou i tady pro všechny osadníky, musím přestat překládat opravdu jako slovo od slova z angličtiny do češtiny. Všechny obyvatele taky ne, ježišmarja, ono už je 3:49. Členy panelu, tak na potřetí to vyjde. Ta antropologie je tam zarytá. Strašně vám děkuju, byla to velmi plodná diskuze, já vím, že nás bylo hodně, bylo to samozřejmě těžký ukočírat, aby všechny ty vaše kapacity od vzdělávání po vládu, po startupy až po jako hardcore vědu a popularizaci, tak aby to všechno jako vyplavalo na povrch, ale myslím, že jsme to zvládli docela efektivně. Moc vám děkuju, udělali jste toho hodně pro popularizaci těch vašich oborů. A myslím, že AI a space jsme jako hezkým způsobem nakousli. Ještě bych taky chtěla poděkovat Ignaciovi. Ignacio, thank you so much for your initial presentation. Just to give you a 5-second summary, we went all the way from machine learning in space all the way to transhumanism and basically creating kind of hybrid cyborgs that will take us into deep space. So we covered absolutely everything from the national regulations. So we've pretty much solved the whole concept of AI in space. So consider that done. Well done. The event is a success. And thank you for hailing all the way from Chile. And I wish you all the best of luck in your work. And it's fantastic to meet you. And I hope that we stay in touch. Vám všem. Thank you. It was my pleasure. And I was having here an AI translator that picked some of the speech that you were giving. So at the end, I understand that you were talking about collaboration and funding of academy and industry, and I think absolutely topics in that direction. And the recurrent neural network language models is something that you can direct towards Tomáš, actually. So I think that this is collaboration in real life, even on a panel. So this is fantastic. So thank you so much, everyone. Yeah. Všem děkuju za Prahu, za Startup Disrupt, za vědeckou startupovou popularizační vzdělávací komunitu. Všem vám moc děkuju a budeme se těšit na příští event tohoto megalomanského rozpětí. Takže ještě jednou děkuju, dobrou noc, mějte se krásně a signing off.